Tak hezký den. Já jsem moc rád, že jsem dostal prostor, abych vám tady mohl něco povědět o statistikách a vůbec jak fungují ve vysokoškolských knihovnách. A vzhledem k tomu, že jsem tomuhle tématu zasvětil nějakých 8 let svého života, posledních 8 let, tak se říkám, že možná by bylo od věci vám celé všechny ty aktivity představit a říct si vám vlastně, co to všechno obnášelo. Ta má prezentace je rozdělená vlastně do několika bloků s tím, že vám postupně popíšu, jakým způsobem jsem tu disertaci vytvářel, co vlastně bylo výstupem jednotlivých vlastně částí té mé práce. Popíšu taky aktivity, které probíhaly nejenom v rámci toho mého psaní, ale které probíhaly taky ve spolupráci s Asociací knihoven vysokých škol, která mě do tohoto tématu vlastně tak trošku přivedla. Když se podívám, jak to vlastně celé začalo, tak toto téma, které já jsem hledal v roce 2014, to mě bylo docela odlišné, protože já jsem chtěl dělat něco, co bude mít praktický dopad, aby to pak ta praxe mohla využít, a chtěl jsem dělat ideálně něco s nějakými systémy. Protože jsem přemýšlel o nějakých citačních formátech, jak je třeba, prosadit, aby citace v diplomových pracích a v jiných typech prací aby byly de facto strojově zpracovatelné a třeba to bude dostat do praxe, to by se jim moc líbilo. Pak mi ale někdo řekl, že to není úplně dobré téma na disertaci, načež to potom si vybrala jedna kolegyně, která to stejné ročníku studovala, takže mi to celou dobu mrzelo. A já, když jsem vlastně nepořád hledal to téma, tak se na mě obrátila nebo se na mě tehdy obrátil Martin Fasura a Hanka Landová z Asociace knihoven vysokých škol, kteří mi říkali, jestli bych nechtěl zpracovávat téma, které se bude věnovat vlastně návrhu systému statistik v akademických knihovnách. A vlastně ještě se k tomu přidala Bára Dobríková, která mi ve finále tu práci vedla. A já jsem se říkal, že by to nemuselo být špatné, já jsem ještě vůbec nevěděl, co mě čeká, protože bych možná na začátku věděl, co všechno statistiky obnáší, jak mu se to široké téma. Takže trošku jsem v té době už viděl, že jsem statistiky vyplňoval. A pracoval jsem s nimi, aby viděl tu šíři, možná bych si to ještě v té chvíli rozmyslel a hledal bych něco hezčího a příjemnějšího. Ale je pravda, že statistiky jsou velkým tématem dnešní doby a myslím si, že pokud přijete kamkoliv do praxe, to nejenom do knihovny, ale třeba i do nějaké firmy nebo v podstatě do jakéhokoliv zaměstnání, kde budete třeba pracovat s lidmi, kde budete řešit nějaké služby, kde budete uvěřovat, jestli vaše procesy jsou efektivní, tak všude tam ty statistiky a nějaký výkon té dané instituce budete muset sledovat, měřit a budete ho muset nějakým způsobem vykazovat a používat při argumentaci s jinými lidmi, nejčastěji s tím, kdo vás platí. Vlastně ta nabídka směřovala k tomu, že bych vlastně v prvé fázi připravil vlastně nebo nějakým způsobem zaktualizoval tehdejší roční výkaz vysokoškolských knihoven. A zároveň, že bych vlastně připravil nějaký návrh systému, kde by přes který by se ta data sbírala a případně se s nima dalo i nějakým způsobem hrát. Tak to byl ten začátek. Vlastně dá se říct, že ten sběr statistik ve vysokoškolských knihovnách má nějaká pravidla. To vlastně definuje zákon 89/95 sbírky o státní statistické službě, kdy vlastně podle tohoto zákona statistiky různých institucí v Česku a z různých oblastí sbírá Český statistický úřad, který ale pověřuje samozřejmě různé instituce tím výkonem. A vlastně může to být třeba, nejčastěji jsou tohle pověřena ministerstva, ale třeba také vysoké školy a další. No a vlastně v oblasti vysokoškolských knihoven, to od toho roku 95, bylo vlastně ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, ty statistiky vlastně de facto chtělo po knihovnách a vzniklo roční výkaz o vysokoškolské knihovně s označením V2101, to je takový známý pojem v knihovnické branži. Pokud děláte statistiky, tak tohle číslo víte, protože se to týká vysokoškolských knihoven. No a vlastně ministerstvo tyhle ty údaje sbíralo až do roku 2014, kdy prostě řeklo, že už vlastně to dělat nechce, respektive si ty důvody si za chvilku řekneme. To ministerstvo to původně sbíralo v tištěné podobě. Takže já jsem nastoupil někdy v roce 2000 na fakultu sociálních studií, tady do téhle budovy, tak jsem dostal jako první věc za okol statistiky, jejich sběr a v podstatě vyplňování toho ročního výkazu. Takže byla to taková docela zajímavá práce, kdy jste si čárkovali přes různé statistiky, tehdy ještě ta data nešla úplně může generovat ze systému, takže třeba výpůjčky se generovaly, takže když někdo přišel a počil si tři knížky, tak jste udělali tři čárky k tomu danému dní,
a prostě to všechno sečítali a vlastně zapisovalo se to do nějakého sešitu, kde byly všechny dny a pak se to postupně sčítalo a z toho vznikaly takové statistiky. To se dělalo na uživatele, to se dělalo na všechno možné, bylo to docela výživné a občas ty statistiky vypadaly tak, zvlášť, když tam přišlo na ten půl hodně lidí, protože tady teď bylo lidí, když jsme to učili. 2, 3, 4, 5, 5 čárek možná, nebo možná 600 gráme. Bylo to takové, bylo takové hodně vypovídající, nebo je to občas jako přesná data toho ručního sběru, nebo tak někdy bohužel je. Vlastně pozdě, ten vítěz se vždycky jakoby vyplňoval jako byl takový formulář do Wordu a ten se potom vyplnil, vytiskl za jednotlivé fakulty, poslal se u nás na Masarykovu univerzitu, kde se kompletoval za celou univerzitu. To znamená všechno ta čísla, co šla, se sečetla a tenhle ten výtěl se potom posílal v tištěné podobě na ministerstvo. Oni to potom časem, asi v roce 2005 tuším, nějak jako trošku změnili, že už se dali používat, posílat ty formuláře v elektronické podobě, to znamená, že jste vzali ten Word a poslali jste ho e-mailem. To bylo velké zjednodušení, ale pořád tady nebyl nějaký systém, kde by se ty údaje vložily, jako to známe dnes, a v podstatě, kdyby se ta data odeslala, mohli byste se tam třeba vracet, upravovat chyby a podobně. Ve chvíli, kdy jste zjistili, že máte ve výkazu nějakou chybu, tak jste správně tohle všechno museli vyplnit znova a zase změnit ty údaje za celou univerzitu a opět to posílat na ministerstvo jako opravený formulář, což samozřejmě většinou to nedělal, protože ty statistiky potom byly většinou v té podobě, ve které se odevzdali poprvé. A nejchytnější na tom bylo, že ten výkaz se měl odevzdávat do 15. ledna v rámci fakult a do 30. ledna nejpozději jsem už musel odesílat na ministerstvo. Už ve chvíli, kdy ještě v rámci ledna, někdy unuje, zavíjáte stavě účetnictví a nemáte a mnohdy se ty údaje třeba o financích ještě mění, tak tady asi chápete, že ne vždy ta data opravdu to odpovídala realitě a ty opravy tam časem byly občas i nutné. Jinak ministerstvo ty údaje vlastně de facto zkrabovalo v sobě. U něj dokonce přepisovali do nějaké vlastní databáze, kterou měli takové spolní formátu, ale měli to někde jako v elektronické podobě. Ale jsme se později od toho zpráce, který nám ta data předávali, zvěděli, že jsme někdy to nepracoval. Možná vám zajímá nějaký počet výpůjčí nebo nějaké ty tři základní ukazatele. Myslím, že těch ukazatelů tam té doby bylo asi nějakých 105 nebo 108, nějaké etatovéhle číslo, takže jako nebylo to úplně málo. Takže vlastně půl měsíce jste řešili jenom statistiky, abyste vyslali na ministerstvo a tam zůstalo, tam ty statistiky víceméně zůstaly ležet. Možná někdo ji využil, ale co má ty informace, tak úplně ne. A vlastně ani asociace knihoven vysokých škol k ní neměla úplně přístup. To znamená, vy vedete asociaci knihoven, chcete mít o tom jejich fungování nějaký přehled, ale nemáte vlastně jejich data, protože je skončila na ministerstvu a vám jako asociace nikdo neposlal. Ale je pravda, že v té době statistiky u nás až tak moc lidí nezajímaly. Vlastně všichni si tak nějak jako pocitově řídili knihovny a na základě tohohle to potom možná někdy i vypadalo. Ve světě to bylo velkým tématem už od někdy 90. let. A vlastně zhruba kolem roku 2000 vznikají takové ty velké známé systémy pro sběr statistik a pro jejich analýzu, benchmarkingové systémy a podobně. Vlastně po celé Evropě, Budžsu a dalších. Jo. Takže tam to téma bylo docela jakoby rozšířené, u nás moc ne. Tady je vlastně někdy kolem toho roku 2010 si české knihovny začínají říkat, že by možná jsme s těmi statistikami mohli nějak pracovat. A velkým propagátorem byla v té době paní Dohnálková z knihovny univerzitního kampusu, která už je v důchodu, ale ona vlastně přišla s tím a pamatuju si tu zkusku na Masarykově univerzitě, kde se sešly ty fakultní knihovny na nějaké pravidelné schůzce, tak říkala, měli bychom dělat benchmarking. To znamená, měli bychom se srovnávat, jak jsme na tom vzájemně. A ty knihovny to v té době možná úplně nepochopili a řekli, a čemu nám jako bude, že budeme věřit, jak do první, druhý, třetí, to se tím jako budeme chlubit. A ona jako tedy vysvětlovala, ne, to je o tom, abyste potom ty služby mohli na základě tohohle nějakým způsobem vylepšit. A abyste třeba se inspirovali u těch jiných. Ale myslím, že v té době to nepadlo na jednu půdu. Tak ona se rozhodla, že půjde do toho mezinárodního projektu BIPS, který vlastně dělá Německý svaz knihoven. A vlastně do toho systému, které se postupně zapojí další země, byli tam kromě Němců, jak už ano, německy mluvící země obecně, Švýcaři, byli tam do toho později zapojení Slovinci, nějaké slovenské knihovny tam myslím taky byly, ale z českých v roce 29 a právě první vstoupil ten klub.
tak jim na univerzitním kampusu a jako první udělají nějakou si analýzu a zjistili, na tom jsou. A potom vlastně tam byli až do toho skončení toho projektu v roce 2014-2015. Druhá knihovna, která do toho potom šla, byla Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně. Ondra Fabián se tehdy rozhodl, že chce taky vědět, jak jsme na tom a snažili se nějakým způsobem porovnávat. A v roce 2014 tam do toho přistoupila Mendelova univerzita, paní Svobodová v té době. Z Letupelu se rozhodli, že tenhle systém se taky vyzkoušejí a postupně o tom uvažovali i další knihovny. Bohužel v roce 2015 ten BIX z finančních důvodů skončil. To byl placený projekt, se do něj, jste do něj chtěli přistoupit, jste platili nějakých 170 eur, podepsali jste smlouvu, zaplatili jste poplatek a pak jste vlastně mohli nahrávat data, mohli jste se jakoby nějakým způsobem porovnávat. Měli jste přístup těm svým datům, zároveň jste měli i přístup nějakým analýzám. Ve chvíli jste dali souhlas, že souhlasíte s tím, že můžou ta data používat i jiný, tak tady jste měli přístup k nějaké analytice a za to se už potom jakoby platil ten poplatek. Ale i tak ta služba skončila, protože neměla jasného provozovatele, nebo respektive nechtělo se to tady instituci už provozovat. I když tam byl nějaký poplatek, tak de facto asi to nepokrývalo dostatečně náklady, nebo nevím ty přesné důvody, ale zkrátka ta služba končí. No a v roce 2014 tedy ministerstvo školství oznámilo, že už nechce sbírat, nebo že už nebude sbírat statistiky, protože tehdy Český statistický úřad rozhodl, že vlastně už, ne, nebo už nepověřoval v té době MŠMT sběrem, už bylo asi 3 roky zpátky, oni to se teda vlastně sbírali, ale pak se rozhodli, že už to dělat nebudou, protože to ani tak vlastně dělat nemusí, tak proč by dělali. A tehdejší výkonný výbor Asociace knihoven vysokých škol se rozhodl, že ta data bude sbírat sám, to znamená, že to bude potřebovat nějaké ty statistiky, a tak se rozhodli, že tuhle agendu převezme. Stalo se. Vlastně už tady začínají nějaké první úvahy o systému, přes který by se ta data nějakým způsobem sbírala. Mělo to být nějaký právě formulář pro sběr, který by se vyplňoval algoritmy a zároveň tam měla být analýza data, měl tam být ten systém benchmarkingu, toho srovnávání, který byl znám z toho BIPSu, který de facto ty knihovny tak nějak vzali za svůj a chtěli ho používat, když samozřejmě těch metod pro srovnávání nebo pro porovnávání to měření výkonu je daleko více. Z našeho to se podařilo dostat ta data v nějaké strukturované podobě z těchto 2001 až 2013. Naší data tam bohužel nebyly. Myslím, že ten sběr probíhal toho roku 1995, se nepletu podle toho vzniku toho zákona, ale bohužel starší data se nebyly prostě dostupné, ale i tak je to docela dlouhé období, takže to zase byla docela výhoda. No a na základě toho potom se dělali první analýzy dat. My jsme vlastně tehdy s Martinem Fasulem, který byl ve výkonném výboru Asociace knihoven vysokých škol a měl na starosti statistiky, který byl v té době tělce, tak de facto jsme spolu připravili takový nějaký příspěvek na bibliotéku akademiku v roce 2014, kde jsme trošku jako vizualizovali nějaká data z toho výkazu, kde jsme třeba se podívali, kolik za to období bylo v knihovnách výpůjček. Kdyby tam byl uživatelů. Toho to je jenom malá sonda, malá ukázka toho, co v tom všechno bylo. Tam těch dat bylo poměrně více, nebo těch slajdů bylo více, to je říkám malá ukázka. Knihovny třeba měly 12 milionů knihovních jednotek a nejvíce jich měly v roce 2012 v té době. Mimochodem, ten počet rostl až potom do roku 2015 a teď spíš klesá ten počet jednotek, když jsem se na ně díval. Jak tu mě třeba pracovalo v knihovně 13 knihovníků, ale středová hodnota byla 9, medián a podobně. Takže udělali jsme z toho nějaký takový výtah zajímavých údajů, které jsme potom jako různě prezentovali. Myslím si, že kolegové z Petroveše to potom používali i na různých prezentacích, třeba když jdou do zahraničí a podobně, kde prezentovali, jak jsou na tom ty české knihovny, české akademické knihovny. No a de facto takové první analýzy oni vlastně pokračovali i mý studenti, protože jsem to téma nebo ty statistiky se svolením Asociace knihoven vysokých škol poskytl dvou svým studentům, Kubovi Fejšovi a Petrovi Kalíškovi, kteří se trošku na ta data podívali z různých pohledů. Kuba se zaměřil na to, že zjišťoval, jaká je ta konzistence těch dat, jak jsou vyplňovány, jestli opravdu odpovídají nějaké realitě, s tím hledal v nich nějakou chybovost, jestli data jsou úplná, jestli všichni vyplňovali všechny údaje a podobně. Hledal v tom prostě různé anomálie a chyby. Petr, ten si naopak vzal data knihoven Masarykovy univerzity, jenom nějakou malou část,
A v podstatě udělal takový výtah, jak jsem vám před chvilkou ukazoval, nějaký podobný jenom na tu Masaryčku. A potom objel vedoucí knihoven Masarykovy univerzity a ptal se jich, jestli ty data odpovídají, jestli mi data dále pracují, jak je používají třeba při své práci, no, při argumentaci se zřizovatelem a podobně. To znamená, zjišťoval, co jsem potom zjišťoval de facto i já v nějakém ověřovacím výzkumu, jak se s těmi statistikami dá pracovat a jak je vlastně používají ty knihovníci. Ukázalo se, že úplně moc je nepoužívají, takže zkrátka si vytahují jenom nějaké klíčové indikátory, které sledují a zbytek těch údajů, tak jako je musí vyplnit, tak je vyplnili, ale nechali je víceméně být. Ještě je zajímavé, já to řeknu, on se totiž hodně proměnil ten přístup k těm datům. Když jsme tady tahle data chtěli použít, já jsem měl opravdu jenom svolení, že z Martina Kaslou ta data můžeme využít na tu biblioteku akademiku a já jsem tehdy vyptával souhlas pro kluky, aby mohli ty svoje diplomky udělat. A hodně se to komentovalo, hodně se o tom v rámci toho tehdejšího výkonného výboru mluvilo a řešilo se, jestli ta data, jestli jsou veřejná, jestli je můžeme poskytovat a že to můžou zneužít, že někdo potom ta data může zneužít. Dokonce se řešilo, že by část těch prací byla jako skrytá veřejnosti, už jako den, minimálně jako nějakou dobu. Dneska přístup datům je, my jsme něco nejvíc transparentní a otevřená data, transparentnost dat, to jsou neobrovský. My teď v knihovnách jsme tak zhruba funkce, takže něco bychom tak jako ukázali, ale třeba finanční ukazatele, ne, to v žádném případě, to si necháme pro sebe. To znamená, tady ještě opravdu ten přístup těch knihovních datům byl, ne, my nechceme ukazovat žádná data nikomu navenek, my chceme mít u sebe, mohlo by tam dojít ke zneužití dat. Jo. Bylo to velmi těžké z tu výjimku a konec nechat ty diplomky otevřené. Obě ty diplomky byly velmi kvalitně odvedené, najdete v informačním systému, kdyby vám zajímavé, zřejmě se podívejte. No a po těch analýzách jsme začali řešit ten roční výčas knihoven. Ten roční výčas knihoven de facto ten stávající NV2101 jsme vzali. A mu jsem vzal a převedl jsem ho do Google Chrome. A nechal jsem ho zkušebně znovu vyplnit v tom roce 2014, kdy ten sběr v podstatě neproběhl pro to MŠMT, tak jsem ho nechal vlastně, aby ho knihovníci vyplnili sami. Ale zároveň jsem ke každému údaji dal poznámkové pole a chtěl jsem, aby mi tam napsali vždycky, jak moc je pro ně ten údaj důležitý, jestli jak se s ním pracuje, jak třeba ten údaj získávají, jestli je tohle údaj jasné, jak se vyplňuje, jak se získává. Jo. Takže opravdu ti knihovníci to vzali, jako, že je to důležité. A z 24 škol to vyplnilo 22 škol, myslím, nějaké jedna umělecká a jedna taková, jako ta byla hodně malá, buď se to tím nedostalo, nebo zkrátka ten formulář nevyplnili. Dokonce ten Google to vyplnilo 32 knihovníků, protože někde to vyplnili fakultní knihovny. Že ten vzorek, ta návratnost byla hodně velká a my jsme poměrně dost dat, protože knihovníci to velmi intenzivně komentovali. Takže potom jako vytáhnout ty poznámky a trošku se podívat na ty údaje bylo mírně složité, ale podařilo se. A my jsme potom tady ty výsledky zase s Martinem Fasovou prezentovali na VUT Brně na semináři statistiky, jak je znáte, statistiky, jak je neznáte. A to spočívalo v tom, že jsme ty lidi, kteří tam přišli, bylo tam asi 60, jestli se nepletu, jsme rozdělali do tří skupin a každá ta skupina se vzala část těch dat a četla ty poznámky a diskutovali o nich. Jo, já jsem tam jim to nějak jako vytáhl, protože jsem mi to předpracoval, ale oni se potom brali jeden údaj za druhým. A půl dne se o té své části bavili, o těch údají, diskutovali, jestli to má smysl nebo ne, jestli je sbírat a v podstatě na závěr oni potom prezentovali ty výstupy z těch jednotlivých skupin. A vlastně cílem bylo, aby jsme potom na závěr udělali nějaký takový výtah z těch statistik a řekli si, tohle jsou ty údaje, které potřebujeme, to budeme sdílet, tohle jsou ty dobrovolné. A zároveň jsem si myslel, že takhle by mohla vzniknout výtah metodika, že když to probereme a tím si jasně vysvětlíme, jak ty údaje se mají sdílet, takže bude vyhrán. No, ale ono se to tak úplně nestalo, protože těch poznámek bylo tolik a vlastně nebyla tam úplná jednota v některých údajích a byly tam různé pohledy. No a dopadlo to tak, že výstupem z toho setkání bylo, jestli by nestálo za to začít úplně na zelené obloze. Celý ten výkaz, co teď byl, zahodit a vytvořit úplně nový.
Kdybychom reflektovali ty potřeby, ne ty, které byly v 90. letech, když vznikl ten původní formulář, ale které byly v roce 2014, přece jenom přišly online služby, používáme elektronické zdroje, to v době toho vzniku formuláře nebylo. Tyhle věci tam byly zohledněny a ten formulář byl aktualizován průběžně. Ale přece jenom jsme si říkali, jestli ho neudělat znova a nezamyslet se, jestli těch údajů třeba nemáme mít méně, ale o to intenzivně je sbírané. A nebo naopak, jestli nějaké nepřidáme, jestli třeba víc sbírat finanční ukazatele, jestli víc sbírat informace o lidských zdrojích a podobně. Tak to byl výstup z tohohle semináře, no a podařilo se nám tam získat v tom semináři několik lidí, kteří se do té práce těm statistikám chtěli zapojit a tím de facto vzniklo vlastně takový první výzkum, jehož cíle bylo navrhnout podobu statistického výkazu v vysokoškolských knihoven. Tenhle ten výkaz, jak už jsem říkal, měl reflektovat potřeby nejen těch knihoven, ale také asociace knihoven vysokých škol. Protože my jsme potřebovali zohlednit, aby zaprvé tam měly data knihovny, které potřebují používat, které potřebují ty své práce, řízení své instituce, a zároveň, aby aktorošov měl nějaká data, kterými se chce koupit do zahraničí, kde se chce třeba srovnávat zahraničí v nějakých parametrech, určitě vzdělávání, určitě počty výpůjček, určitě online služby, využívání AIZE a podobně. Takže tyhle věci jsme v tom chtěli zohlednit. Zároveň jsme chtěli určit ty hlavní oblasti sběru a do ní definovat jednotlivé parametry, ty jednotlivé údaje, parametry, případně indikátory, poměrové indikátory. Parametry, to jsou ta jednotlivá čísla, počet výpůjček, počet uživatelů a podobně. Mnohem zajímavější jsou poměrové indikátory, protože vy, když dáte v sobě dvě instituce, jedna je větší, jedna je menší, tak vlastně v té chvíli ta absolutní čísla jsou jakoby nesrovnatelná. Ty poměrové indikátory vám většinou něco dělí, to znamená, vezmou počet výpůjček a vydělí je třeba počtem uživatelů a dostanete nějaké číslo, to je nějakou konstantu, kterou vlastně, když to takhle uděláte u všech institucí, ať jsou různě velké, tak vám vyjde nějaké průměrné číslo, to už je to trošku srovnávat jde. Proto jsou ty poměrové indikátory zajímavé. A proto jsme si řekli, že taky potřebujeme do toho sběru zahrnout jim, kde je třeba o počtu studentů, počtu zaměstnanců, počtu, já nevím, pedagogů a podobně, což se tam potom ve finále stalo. No a hlavní výzkumná otázka tohohle výzkumu bylo, jaké údaje by měly být zastoupeny v ročním statistickém výkazu. A jak jsem říkal, tím dílčím cíli potom bylo vytvoření metodiky, sběru a podobně. Vlastně já jsem pro tohle výzkum použil panel expertů. Panel expertů je taková zajímavá metoda, kdy dáte dohromady odborníky, kteří na něčím diskutují. Tam potom ještě za chvilku víc vysvětlím. A vlastně výstupem tedy měl být ten roční výkaz, ta metodika sběru. A zároveň jsme to potom chtěli ověřit. Tam potom docházelo nějakým ověřením, zkušeným vyplněním workshopům a podobně. Já když jsem vlastně vybíral tu metodu, tak ještě jsem uvažoval o Delphi metodě. Delphi metoda je vlastně hodně podobná tomu panelu expertů. Delphi metoda je vlastně metoda, kdy se sejde, nebo kdy máte skupinu expertů. Obvykle je třeba 10, 12 až 20 lidí. A vlastně dáte jim nějaké téma k řešení. A v podstatě funguje to anonymně. A funguje to prostřednictvím e-mailů nejčastěji nebo organickou formou. To znamená, vy dáte nějaký dokument, třeba základ dokumentu, a lidi ho připomínkují. A dělá se to v kulech. To znamená, že lidi ho připomínkují anonymně, změny se zapracují a zase se to všem jakoby nazdílí a oni to zase připomínkují a dohadují se až do té doby, dokud tam nejde konsenzu, dokud se neshodnou na nějaké podobě. Vlastně důležitá je tam ta anonymita, protože ve chvíli, kdy posadíte jednu kapacitu a x lidí nebo dvě kapacity, kteří v podstatě jsou tím nejvíděj toho oboru, tak velmi často ti ostatní podléhají těm názorům těch lidí, což je jako špatně. Ve chvíli je to anonymizované, tak vlastně nikdo neví, kdo tam tu poznámku dál. Tím pádem se tam jako lidé víc otevírají a jsou schopní možná jako víc diskutovat a víc si za tím názorem stát a neuhýbají těm silnějším de facto. Jo, nebo mít tady musí, že autorita stačí, aby to byl člověk, který dokáže skvěle zmanipulovat ty ostatní a dokáže v tom daném týmu jakoby přesvědčit. Vlastně, jak už jsem říkal, je to více kulové. Nevýhodou téhleté metody je to, že to trvá poměrně hodně dlouho, že než to zapracujete do těch dokumentů, než to znova dáte k připomínkování, než to lidi to připomínkují, než to zase zapracujete, často tam tomu konsenzu nedojde tak úplně rychle, že těch kol může být třeba i 10 i více, jo. Takže může to třeba trvat 2.
ale říká se, že tahle metoda je velmi dobrá právě pro tvorbu strategických dokumentů. Jiná podoba, která se v českém knihovnictví hodně často využívá, tak je panel expertů. Tady vlastně vyberete skupinu panelistů, která může mít od 12 do 20 lidí, ale můžou být i 8, zase v různé literatuře to najdete různě, od 8 do 20 zhruba je ten počet. Nemělo by jich být méně, protože tam už trošku chybí ta pluralita těch názorů. A tihleti lidé se v pravidelných intervalech setkávají a diskutují nad tou podobou. Výhodou je, že na sebe můžou reagovat. To znamená, že ve chvíli, kdy v podstatě někdo něco napadne, tak ten další člověk to může rozvést. Řekne, je to dobrý nápad. Ještě mi napadá, tady bychom mohli. Jo, a v podstatě můžou na sebe reagovat, můžou rozvíjet různé myšlenky. To trošku v té DLP metodě bývá upozaděno. Tam je to na vlastně založeno spíš opravdu na té rovnosti těch názorů. Ale tady je to opravdu, že můžete některé věci rozvíjet, které by vás třeba samotné nenapadly, ale pak to někdo řekne, a vás napadnou další asociace a dostanete se úplně třeba někam jinam, kde by vás to vůbec nenapadlo, že se můžete dostat. Tady je důležitá role facilitátora, nějakého člověka, který dokáže ten tým, tu skupinku udržet v nějaké diskuzi a umožní rovnou příležitost vlastně komunikace všem zainteresovaným, což je důležité. Tady bez kvalitního facilitátora tohle to neděláte. Výhodou je, že je to opravdu relativně rychlé na realizaci. My jsme to de facto zvládli asi do 3/4 roku, což není tak úplně špatné. Myslím, že ta setkání byly 4. Ten panel expertů funguje tak, že nejprve definujete problém. To byly pro nás ty statistiky a jak má vypadat roční výkaz, jak má vypadat metodika. Potom vyberete členy. V případě vlastně takový ten podpůrný orgán, který dělá takovou tu administrativu. V podstatě v tom panelu by mělo být by měli být členové a potom minimálně jeden vedoucí, nějaký jeden třeba zapisovatel a podobně. Může tam být ten vedoucí, může být zároveň facilitátor, ale úplně moc se to nedoporučuje, protože pak se často nesoustředíte na nějaké ty důležité věci při tom vedení. Ten vedoucí panelu de facto taky potom dává dohromady ty zprávy, připravuje ta jednání a vytváří výslednou zprávu na základě podkladů z těch jednání. Vlastně při tom vedení panelu se teda hledá ideální řešení a co je ještě důležité, nezohledňují se jakoby potřeby, nebo to říct, nebo zájmy toho jednotlivého člověka, ale ten člověk, ten člověk, který tam byl nominovaný, tak vlastně se musí odprostit od toho, že je tam nominovaný za nějakou instituci. Třeba jsem tady za Masarykovu univerzitu, já jsem tady za Univerzitu Karlovu a hájím jejich zájmy. Jo, to by tam být nemělo. Ten člověk je tam brán jako odborník na dané téma a měl by hájit, nebo měl by vlastně ten návrh vytvořit tak, aby byl co nejlepší pro všechny, nejenom pro tu jeho instituci. Tohle to se velmi často vlastně stává u toho panu expertu, že to potom sklouzne, že tam různě lidé hájí ty zájmy těch institucí a pak ten návrh není ideální, protože většinou podlehnete tomu vlivu těch velkých institucí, které zkrátka se snaží tam prosadit něco, aby museli co nejméně věcí u sebe změnit a podobně, ale nepřemýšlí na tom, jestli ten návrh je ideální pro všechny. Takže ten odborník by měl opravdu dávat ty své názory za sebe, ne tak, jak to chce jeho instituce. A ten vedení vlastně panu expertu dále stanovuje nějaký časový harmonogram, to znamená schůzky a kdy má být ta výsledná zpráva. To by mělo být předem definováno a základě toho by se měla dělat nějaká ta setkání. Pak je tam nějaká prezentace výsledků panelu, to je závěrečná zpráva, která se sepíše a v podstatě se publikuje, nebo se vydá nějakou, znovu se to často vystaví na nějaké stránky instituce a podobně. A členové toho panelu by neměli dílčí výsledky sdělovat jakoby předčasně. Vždycky by se mělo počkat na tu výslednou zprávu, která se pak dá komentovat. Ale nemělo by to být, že se vrátíte z nějaké služební cesty tady z jednání a váš vedoucí si vás zavolá, tak co jste probírali, dostali jste tam tohle a v podstatě tím ho trošku ovlivňuje. Ty věci by se neměly dostávat ven dopředu. Měla by být ven až ta finální zpráva, až se ti experti rozhodnou, aby tam nedocházelo se nějakému ovlivnění z těch institucí. Tak, my jsme vlastně vybírali lidi, kteří byli opravdu odborníky na statistiky a vlastně byli to hodně často lidé, kteří byli hodně aktivní v tom pilotním výzkumu na tom VUT, kteří se nám pak sami přihlásili, že by do toho šli a že by je to zajímalo.
Vlastně já jsem tam byl jako ten tady ten výzkum organizoval, takže jsem se pasoval do vedoucího panelu a měl jsem na starosti právě tu přípravu těch jednání. A původně jsem si chtěl vzít i tu roli facilitátora, což se ukázalo, že není úplně dobrá cesta, protože ve chvíli, kdy máte vlastně to řídit, já úplně jsem dobrý na řízení diskuzí, na to jsou lepší. Takže jsem si do toho týmu přizval Markétu Bučkovou, která vlastně dělala toho klasického facilitátora, který přesně dodržoval ty časy a přesně říkal, a teď jsme v loku, a to já nevím, já si dám, když je zajímavá debata, tak ji nechám plynout, protože mě to zajímá samotného, a tím pádem ta debata sklouzává a nejde mi k tomu cíli. Takže ten facilitátor by opravdu měl mít, za prvé by měl všem umožnit to mluvení, za druhé by měl trošku tu diskuzi řídit a usměrňovat a hlídat čas, aby jsme se tam dostali a měl by hlídat, jestli se dostáváme k tomu správnému cíli. No a pak tam byli zástupci různě velkých institucí, takže třeba Martin Fasuja za VUT, zároveň za Rakovešo, protože byl vtedy byl původně za statistiky. On ale nějakou, myslím, po prvním jednání na tu pozici rezignoval a té role se ujal on začí z Masarykovy univerzity, který je aktuální místopředsedou Asociace knihoven vysokých škol a řeší statistiky vlastně dosud a řeší, co s tím systémem dál. A tam byl David Janulík z Univerzity Tomáše Bati, Míša Mojstrová z Českého vysokoučení technického, Marta Pradlová z Mendlovky, Jatka Tichá z České země, pardon, ze Zapol České univerzity, Petr Uvář z Karlovky a Anka Vochovsková z MU. Bylo tam jako zastoupený jako ty větší středně velké instituce, možná tam chybějí trošku třeba umělecké školy a podobně, ale de facto dělal se nějaký obecný návrh, tak si myslím, že ten zvoj docela odpovídal a hlavně to bylo opravdu ti lidé, které dneska považuji za největší experty na statistiky a když se potřebuji něčem poradit, tak většinou volám někomu z nich, ideálně asi Barce Perlové nebo Jace Tiché, Hance Vochovskové, považuji za největší experty. Když vás tohle bude zajímat, určitě sami podívejte a doptávejte se jich. Ten průběh, jak už jsem říkal, definovali jsme základní skupinu, vlastně nejprve základní skupiny pro sběr. Původně to mělo vypadat tak, že jsme chtěli nadefinovat jednotlivé parametry a ty potom splastrovat do jednotlivých skupin, to znamená, tady třeba budou služby, tady budou fondy. Ale pak jsme se v tom nějak začali utápět a nemělo to, vlastně ta diskuze nikam moc neplynula. Takže jsme si řekli, ne, musíme na to jít jinak. Uděláme nejprve ty dvě skupiny a nadefinovali jsme, tuším, že těch skupin je ve finále 7, jestli se nepletu. A do každé té skupiny jsme potom dali údaje, které by nás za tu danou skupinu zajímaly. Ukázalo se, že tohle byla daleko lepší cesta. Jediným problémem bylo, že jsme hodně kopírovali v těch oblastech ten stávající výkaz, což byl trošku problém. Je pravda, že my jsme při té tvorbě těch údajů a při těch diskuzích používali různé další třeba výkazy ze zahraničí, třeba právě jsme se inspirovali tím BIPSem, hodně často tam bylo lidsko, no a co mají BIPSu za údaje? Jo, nebo jsme se dívali do standardů, vždycky jsou to různé standardy, které definují přímo, jak sbírat nějaké údaje, jaké údaje, třeba já nevím, půjčky a jde sbírat, jaké jsou formy, to jsou opravdu standardy, ISO standardy, které můžete vlastně používat. Pak jsme vytipovali ty údaje, zařadili jsme do skupin a nad těmi údaje jsme diskutovali. A v těch diskuzích de facto vznikala metodika, protože my jsme si říkali, dobře, máme tady výpůjčky, ty jsou jednoduché, ty budeme sbírat, takže prostě ze systému vyjedeme výpůjčky a dáme si ten jejich počet zapíšeme. Pak zazněl dotaz, budeme do toho počítat i prodloužení? A měli jsme hodinovou práci, protože diskuze o tom, jestli do výpůjček patří prodloužení nebo ne, se ukázala jako, že může být hodně dlouhá. Těch argumentů, které tam padaly, bych byl hodně. Nakonec jsme rozhodli, že ano, že prodloužení tam do toho budou započítáno. Ale zároveň prodloužení budeme evidovat i zvlášť, aby jsme odlišili, protože pro někoho to opravdu byla jako standardní výpůjčka, jako další. Jo, mám knížku, prodloužím, jsou to dvě výpůjčky. A někdo se říkal, no, my se to jako to je takový divný, ne, že pořád je to tady ta knížka, pořád půjčuju ten jeden titul, jenom ho prostě prodlužuju a někde máte výpůjčky, které se půjčují třeba na půl roku učitelům nebo třeba na 3 měsíce, jo, někde se půjčuje na 14 dnů a taky to jako neodpovídá realitě a tyhle debaty se tam vedly. Takže takhle to probíhalo. Nakonec jsme si řekli, že standardní výpůjčka je zhruba 1 měsíc, nebo respektive, že je to prostě výpůjčka dle toho cyklu, to bylo jasné, a zároveň jsme řekli, že prodloužení je nová výpůjčka. A takhle se definovaly vlastně všechny ty údaje. A zároveň jsem tomu vlastně dělal ty poznámky, abych vlastně věděl, jak ty údaje potom sbírat a z toho pak vznikla právě ta metodika. Takže jsme si to říkali, které údaje by měly být povinné. Knihovnice jsou maximalisté, takže povinné bylo nejprve úplně všechno.
Tak jsme si ale říkali, no jo, ale tohle my úplně jako nesezbíráme. A už jsme začali dvořovat, takže začali se nějakou ukázat. A tak tohle může být i nepovinný, to dáme povětelný, ale tohle chci, tohle by se mohli sbírat. A jak to vlastně sbíráte? No, já ani nevím, tak jsme to ověřovali. No možná to není úplně lehké získat. A zjistili jsme, že třeba nějaké finanční ukazatele některé instituce ani nejsou schopni zajistit, protože vlastně takhle jako nepočítají a neuniverzita jim ty rozpočty prostě přidělují jiným způsobem. Když jsme se třeba bavili o tom, jestli rozdělit finance na akvizici, na nějaké provozní náklady, úklid a podobně, tak jsme pak zjistili, že třeba někdo má ten úklid započítaný jakoby v rozpočtu knihovny, ale u někoho je to služba, kterou dělá ta univerzita nebo fakulta a vůbec to nemají ve svém rozpočtu. A byl problém, protože pak ta čista neseděla. Takže ve finále jsme potom učili jenom třeba, že se budou sbírat finance za akvizici, na nákupní, na nákup literatury, na nákup elektronických informačních zdrojů a potom vlastně na lidi, na body a podobně. Takže takhle de facto vznikla ta diskuze i o povinných a nepovinných údajích. To byla asi ve finále taková nejzábavnější, protože jsme hodně zbordovali. Pořád tam na mě až moc povinných údajů, ale je pravda, že některé i ty uvěřitelné hodně knihovny ve finále vyplňuje, protože to tím kompletní nebo ty údaje zajímají. A dokázali jsme vysvětlit, proč je vlastně potřebujeme. Nakonec nám na to stačila 4 setkání, přičemž jedno bylo dvoudenní, v kolektivní neuringové, kde jsme večer potom poseděli a druhý den nám to šlo ještě lépe. Tady jsou potom nějaké snímky z toho průběhu, kde vlastně vidíte, že samé flipy, něco jsme pořád lepili, přelepovali jsme, tady jsou ty skupiny navržené. A teď jsme si do toho jsem přeli, jestli jsou povinné, nepovinné, tak jsme to měnili, takže když jste se zahodil, dal se tam úplně nevím a podobně. A já jsem si tomu dělal nějaké poznámky. Hodně často jsme si třeba dali pauzu, protože už jsme se nějak nedokázali dohodnout, tak jsme se vrátili a najednou to šlo, což je třeba tady třeba. Jo, tak jsme to různě si dělali, tak ten třeba máte tam už šlo nějaké další zkýzek a co na nich probereme podobně. A já jsem potom ty věci zpracovával v tom mezičase mezi těmi zkuskami a v podstatě jsem je potom dával jakoby do nějakého toho jednoho dokumentu sdíleného, který potom všichni nastudovali a v tom jsme pokračovali. Případně jsme se vraceli některým věcem opakovaně. No a když jsme tohle všechno měli, tak vlastně jsme na závěr udělali ověření. Jsme si tam přizvali dvě vedoucí knihoven. Jednu, jedna Švedová tehdy byla tady na fakultě sociálních studií vedoucí, tak jsme si vzali jako jednu. A ještě jsme přizvali vlastně paní ředitelku, z veterinární a farmaceutické univerzity, nejvyšší, bývalou profesorku z Bušky, kterou jste se poprosili, aby slámová, jak už jsem se s tím měl. Tak jsme je uzvali a oni nám to vlastně zkušebně vyplňovali a dávali nám tam zase, nebo a komentovali ty věci. A oni říkají, no já vlastně nevím, já se omlouvám, ale jak tohle, jak to vyplnit, jsme říkají, to vůbec není špatně, to je náš problém, že jsme vám to špatně vysvětlili. A takhle jsme to s nima probíhali, co jsme prošli, jsme byli dva, měli jsme toho jednoho člověka na starost a takhle jsme to procházeli. A vlastně jsme si dělali další poznámky. Takže to byla první fáze ověření. Pak jsme zase využili náš starý dobrý Google Forms a udělali jsme ten další prototyp Google. Ten formulář měl to 3 údaje v 7 kategoriích. A proběhl další plošný sběr v říjnu 2016. Co běhla mezi tím doba. No to vypadá, že jsou to 2 roky, ale to vlastně začalo 15 a nebo na konci roku 15, takže to bylo docela bylo to asi 3/4 rok. Respektive bylo to připravené dřív, ale ten plošný sběr pak proběhl v konci roku v říjnu. No a vlastně knihovny Akrobeše to vyplnili zkušebně, všechny to vyplnili, je tentokrát všechny členské knihovny nebo instituce Akrobeše. A my jsme tady uvěřovali metody, to znamená zase tam měli ty poznámkový údaje a mohli do nich napsat, jestli tomu rozumí nebo nerozumí a mohli dokumentovat. Těch komentářů tam popravdě už nebylo tolik. Jsme si říkali, že asi ta metodika je relativně jasná, ale oni na to potom ještě navázali 2 workshopy, které jsme udělali, protože jsme ty výstupy vzali. Asi půl roku jsme opravdu zpracovávali intenzivně a připravili jsme 2 setkání. Jedno zase tady v Brně na FSS a druhé v Praze na Univerzitě Karlově a vlastně řešili jsme, jak ten výtaz byl vyplněn. A zase jsme procházeli každý ten údaj. A my jsme říkali, co tam bylo za komentáře a teď ještě ti lidi, co tam seděli, tak nám vlastně tomu říkali další komentáře a zase jich bylo jako několik a nějaké upřesnění, ale tam už jsme se snažili, aby to byl ten finální návrh.
to znamená dohodnout se, jak by to mělo ve finále vypadat. Už tam opravdu byly spíš takové kosmetické změny, něco třeba, kde jakoby ten často té metrice byla taková, třeba byla na první pohled pochopitelná, nebo mohla být pochopitelná dvěma směry, tak jsme ji vlastně vysvětlili tak, aby byla jednoznačná a my jsme to vlastně tam na tom místě ověřovali s těmi lidmi. No a výstupem teda byla ta výsledná zpráva, kterou jsme pak ještě zase zpracovávali, kterou jsem si zpracoval na závěr a to byl ten nový roční výčas, který jsme potom prezentovali na výpence akademice následující. Tak, tady jsou potom jenom pro zajímavost některé ty výstupy. Takže máte tady, jsou tam nějaké základní výhodní důmě. Tohle to jsou údaje, které většinou vyplníte pouze jednou. To znamená, je tam název knihovny, je tam nějaká adresa, vedoucí, jaké systémy se používají, to znamená, jaký mají knihovní systém, jestli provozují nějakou digitální knihovnu, Discovery službu a podobně. Potom jsou tam informace o prostoru, to znamená, jakou třeba plochu zabírají studovny, jakou celá knihovna, kolik mají sklady, jak mají velké sklady a podobně. Zase budete čtvereční tam zadávat. To jsou údaje, které vyplníte jednou. A ve chvíli, kdy dojde změně, tak uděláte update. Ona se uchová ta stará i ta nová varianta. Potom vyplňujete obsluhovanou populaci. To znamená počty studentů, akademiků, dalších zaměstnanců, registrovaní uživatelé, tady jsou aktivní uživatelé, kteří reálně chodí do knihovny, protože té knihovny vezmou všechny své uživatele z univerzity na hej do knihovního systému. Tím pádem jsou všichni registrovaní uživatelé knihovny. A z toho tři čtvrtě lidí tu knihovnu nikdy nevyužije. Takže proto je tam ta položka aktivní uživatelé, kdy nám je to definováno, že minimálně jednou za rok využijí některou službu z knihovny, to znamená nejčastěji je to ta výpůjčka, že si jednou za rok něco půjčí, v té chvíli zastávají aktivní uživateli a ta je pro mnohé knihovny, tenhle údaj je pro mnohé knihovny relevantnější. Jo. Takže registrovaní jsou ti, kteří jsou nahráni v knihovním systému a třeba se nemusí nic půjčit. Ty aktivní jsou ti, kteří opravdu nějakou tu výpůjčku provedou. Zase těch údajů je tam více, ale tady mám ukázku. A tyhle ty údaje potom slouží právě k tomu výpočtu těch úměrových indikátorů. Vy si můžete dát, kolik těch výpůjček udělají akademici. Nebo kolik mají, dojde výpůjček na jednoho akademika a podobně. Dá se to prostě různě počítat, různě dělit. Pak jsou tam zdroje. Tam je to vlastně početní jednotek, činnosti, ubytky, vysokoškolské práce, kolik máte třeba časopisů, titulů časopisů, počty časopisů a podobně. A jsou tam trošku taky elektronické informační zdroje. Počet etních, myslím, že tam počet databází, jestli se nepletu. A těch zdroje zase obrovně více. Pak jsou tam služby. Výpůjční služby, informační, to znamená počet výpůjček, nebo kolik jsme poskytli je širší, kolik jsme poskytli informací uživatelů a podobně. Může tam být počet hodin vzdělávání, zase mají tam být počet akcí, nebo počet, kolik opravdu se odučilo. Akce může mít 20 minut, akce může mít 2 hodiny, akce může mít celý den, je to hrozně jako potom nespravedlivé. Takže jsme rozhodli, že tam bude vlastně délka těch akcí, jako počet hodin, počet udušených hodin, počet hodin akcí, kulturní vzdělávací. Je tam provozní doba. Je, a tak je tam, kolik dnů v roce měla ta daná knihovna otevřena, protože zase můžete mít stvrdlou provozní dobu, ale knihovna měla tři čtvrtě roku zavřeno, protože měla třeba rekonstrukci, to se může stát, tak jo, že tam byla disproporce, ale ve chvíli, když vidím, že ta knihovna měla otevřeno třeba 60 dnů v roce, což se nám v době covidu opravdu reálně stávalo, že ta otvírací doba opravdu byla pak hodně malá, tak najednou to ovlivní výpůjčky, ale vy to pak můžete porovnat. Proč má tak málo výpůjček? No, protože měli zavřeno, třeba kvůli covidu nebo kvůli rekonstrukci nebo kvůli něčemu jinému. No, takže jsou možná tam některé tyhle ty kontrolní mechanizmy. Počet zaměstnanců, počet úvazků, různé pracovní pozice. Vlastně hodně knihovníky je zajímá a to je údaj, který je velmi ceněný. Jak moc se knihovníci vzdělávají, kolik hodin vzdělávání vlastně absolvují. Je to proto, že vlastně to vzdělávání knihovníků úplně dobře nefunguje, ne všichni knihovny jsou ochotny posílat lidi na akce a podobně, takže vlastně i tohle se sleduje, aby to bylo vykazováno a zase to potom může být, když vidíte, že nějaká knihovna má vysokou hodnotu, která nízkou, tak se řeknete, neměli byste mít víc, neměli bychom taky jako se vzdělávat, pak by možná zvyšovala ta kvalita té instituce. A dá se s tím pracovat tímto způsobem. Tak tam máte finance nejvíc problematické. Co můžeme dát původně? Nakonec původně, jestli se nepletu, zůstaly náklady na akvizici a nejsem si tím jistý, jestli je rozpočet, protože rozpočet teda nedostanu se zveřejně ve výročních zprávách,
takže tam většinou asi nebyl problém, ale personální údaje, jakékoliv finance na lidi, vždycky to narazilo, ne, to my zveřejňovat nechceme, to může být zneužitelné, dokonce i počty lidí, no, jako jednu chvíli docela problém, o tom se diskutovalo, ale nakonec tam ty údaje jsou, že jsou tam i ty mzdy, náklady a podobně. Zase se to dají třeba vypočítat, kolik vás stojí třeba jeden hudobník a tak dále, což asi úplně ne vždy je to dobré ventilovat třeba na venek, ale třeba minimálně pro vaše nějaké zhodnocení to může být zajímavé. Jak říkám, finance jsou největší obava knihoven dodnes. I do dneška je teď oni vůbec neuvádějí. My v tom výkazu máme ještě položky, proč neuvádíte tenhle, proč tyhle ty údaje nevyplňujete. Je to jedna z těch nepovinných, je to povinná položka, ve chvíli nevyplníte. A velmi často tam zaznívá, bojíme se zneužití údajů. Takže tohle je velká obava, za mě je to jenom osvěta, vysvětlování. A já jsem to v tom systému potom ujistil etickým kodexem a o tom se ještě budeme bavit. A elektronické informační zdroje. Elektronické informační zdroje, hned na počátku bylo řečeno, že tyhle údaje nebudeme sbírat, nebudeme sledovat, nebudeme se jimi vůbec nebudeme zabývat. Protože v té době začalo fungovat projekt Czech Airy a o jejich výstupu, jedním z jejich výstupů měla být nějaká databáze vlastně statistik využívanosti elektronických informačních zdrojů. Ta databáze vznikla teda hodně později, než měla být. Jmenuje se CELUS a jako opravdu do ní vydavatelé nahrávají využívanost jednotlivých databází, jsou na jednom místě. Z těch pozdějších výzkumů vyplynulo, že CELUS je velmi nespolehlivý, protože někteří vydavatelé tam nahrávají ta data pečlivě, někteří třeba měsíce tam chybí, tím pádem ta využívanost odpovídá a mnoho knihoven si ve finále ty statistiky řeší samé. Velká diskuze teď je, jestli ty databáze, jestli ty údaje z toho CELUSu nedostávat do toho našeho systému statistik přes nějaké API území nebo prostě nějakým způsobem naimportovat k nám, aby jsme měli v tom systému a mohli jsme s nimi pracovat. Uvidíme, jak se to vyvine. Asi by to dávalo smysl na tyhle údaje za mě. Tak to byla jedna část toho té mé práce. To znamená udělat roční výkaz knihoven. Druhá, ta vlastně stěžejní v té mé práci znamenala navrhnout ten systém tak, aby fungoval a aby bylo použitelné. My jsme zase ze studenty, a víte, jsou tam hodně podobná jména, Jakub Fejš, Petr Kalíšek a Jan Kudunská, jsme společně vydali článek, který vycházel z našeho výzkumu, kdy jsme sledovali různé zahraniční systémy, jaké ve světě existují. My jsme to udělali tak, že jsme prošli opravdu databáze a hledali jsme jakoukoliv zmínku o systému statistik pro vysokoškolské knihovny. Ve chvíli jsme ho našli v nějaké zemi, tak jsme se po něm píděli dál a snažili jsme se po něm najít nějaké informace, ať už na webu nebo z různých zdrojů. Případně jsme třeba kontaktovali autora toho článku, který ten systém popisoval, a snažili jsme se z nich získat různé informace. Takže třeba nám napsala Rozvěta Pol, že by nám poslala nějaké upřesnění nějakých systémů. A takových bylo víc, takže fascinovalo mě, že ti lidé opravdu odpovídali, že ve chvíli viděli, že je to opravdu výzkum, který má nějaký potenciál, tak se nám opravdu ozývali. Mnohdy to byli lidé s vysokými tituly a opravdu byli odborníky v té dané zemi na tu problematiku. A opravdu se na nás našli čas a vlastně studentskému týmu pod mým vedením odpovídali, neuvěřitelné, ale do dneška si myslím, že takhle to asi má být, že pokud to má je nějaký výzkum, který může něco přinést, tak nejčastěji jsou právě tihle lidé ochotní odpovídat. Vlastně výsledkem byl nějaký článek, který jsme publikovali do Proflow, do cenzované části, kde jsme představili různé systémy, které ve světě existují. My jsme si tam všímali, jestli jsou placené nebo volně dostupné, jestli jsou otevřené a vůbec jsme si všímali té míry otevřenosti. Je zajímavé, že čím víc půjdete na sever, tím víc jsou ty systémy otevřené a řeší tam otevřená data. Velmi často tam jakékoliv údaje prostě mají v nějaké databázi veřejně dostupné, v nějaké krásné online aplikaci, čím víc jdete na jich, jsou zabetonovány v nějakých systémech pod heslem a těm datům se nedostanete. Nevím, proč to tak je, ale transparentnost je rozhodně nesměrem na sever. Je to, asi je to tím, že severské země jsou k tomhletu opravdu více transparentní a snaží se ty věci, které jsou financované ze státních rozpočtů, asi více prezentovat na venek a neřeší tak jejich zemřití dolů, je to už směrem na jich je to horší.
nebyla, všimali jsme si nějakých zahraničních systémů mimo Evropu, ne zahraničních, ale mimo evropských, takže tam byly třeba systémy ze Spojených států, byly tam třeba systémy z Nového Zélandu a další, nebo z Austrálie, které mají často společné systémy. Byly tam nějaké další, myslím, že v Tataru jsme našli nějakých týhle zemí, kde jste to asi nečekali. Tajvan, myslím, tam byl. Vlastně bylo tam jako více těch systémů, zase byl to potom nějaký takový výběr, který jsme tam prezentovali. No a tohle mi vlastně třeba pomohlo ten výzkum v tom, že jsem vlastně zjistil, jaké ty systémy existují a díval jsem se, jak fungují. To znamená, sledoval jsem jich nějakou funkcionalitu, což už nebylo v tom článku, ale v podstatě cílem toho článku bylo udělat přehled, co existuje s odkazy. Já jsem potom do těch systémů šel a nějak jsem je analyzoval. Co má za funkce, jaká data se tam sbírají. Zase jsem se tam třeba díval a uvěřoval jsem ještě i ten formulář, jestli tam třeba něco nám nechybí, ale myslím, že upodívaní ne, jsme se jako hodně srovnali s těmi cizími zeměmi a myslím, že je to i připravené na nějaké mezinárodní srovnávání, myslím, že může. Vlastně pak jsme měli terénní, a ještě tomu článku, to vlastně byl to byl původně terénní projekt, kde jsme ty systémy jako nějak mapovali a výstupy byl ten článek, tak to ještě jenom k tomu, těch systémů tam bylo 24. Tady je nějaký výčet, který jsem potom použil v vyžadataci, ze kterých jsem vycházel, a to jsou de facto nejznámější, Ripple ve Spojených státech. Jako skvělý systém, který navíc kvantitativním datům dodávají nějaké kvalitativní výzkumy. Oni těm uživatelům z těch zapojených institucí potom ještě rozesílají nějaký dotazy, které vyplňují a porovnávají ta kvantitativní data s kvalitativní. Což je dobře. A trošku jako zase zlepšují ten pohled k instituci. Problém je, že tam je kvůli nevržené dráhy, stojí se nějakých 40 000 znamenů na jeden ten sběr, což se jako české ekonomie nemůžu důvodit. Myslím, že když se do toho žádná česká knihova nepřidala, ale zase nedostanu, jsou tam třeba řecké knihovny, viděl jsem tam nějaké knihovny třeba z italské a podobně, jakože opravdu jsou tam knihovny z celého světa, jo, ale musí tam být finance. Tady mám ten celou statistik, to je australský a novozelandský systém, zase placený, ale uzavřený jenom pro ty instituce z toho Austrálie, Nového Zelandu, neotevírají se světu. Nějaké údaje tam, myslím, zveřejní, takové ty základní statistiky, ale analýzy už jsou placené. Tady ty systémy jsou nastavené tak, že ta statistická data můžou být volně dostupná, ale analýzy už jsou většinou placené, protože na těch ty systémy vydělávají. Pak je tam benchmark, Library Metrics and Trends, Spojených států, Health. Je to vlastně systém, který je navízený zdarma britským knihovnám, ale nemůžu se to připojit jiné knihovny. Hlavně se hodně zajímavý systém, ale benchmarking of the Netherlands University Library, to je vlastně systém, který je v Holandsku a je vlastně zase zdarma dostupný, ale opět jenom pro holandské knihovny, nebo to je věci světu. Tady je potom ještě Bibliotech Statistics, to byla taková alternativa k BIGSu, to je něco jako ten náš roční výkaz, oni sbírají ta data, jsou tam úplně analýzy a taky je uzavřený jenom německým a rakouským knihovnám. Tady je ten polský systém, ten nám vypadlo mi jméno, ale paní tady posílala strašně moc informací a on v té době vznikal. Takže vlastně ještě ho úplně neměli, že myslím, že ho ve finále ani v tom systému nemáme, ale asi podle později ten článek, který vyšel, tak vlastně oni ho zveřejnili nebo začali ho používat, takže v té vizitaci jsem potom používal taky. Norwegian Indicator je znalostní systém, který je zdarma otevřený webová aplikace, kde si nemůžete naklikat cokoliv, úžasný, krásná věc, a švédská národní knihovna potom provozuje Swedish Quality Handbook, což je zase otevřený systém zdarma, tak jeden z takových těch lepších. Oni tam vlastně mají víceméně všechny typy knihovny, nejenom akademické, ale všechny, myslím, že vlastně to musí. No a u toho návrhu systému, tak tam jsem teda využil základové zkušenosti z toho výzkumu vlastně toho, při přípravě toho výkazu. Inspiroval jsem se v jiných systémech, to jsem do toho promítl nějaké své vlastní zkušenosti, jak ty systémy mají fungovat. A vlastně popsal jsem jednotlivé cílové skupiny, popsal jsem jejich funkcionalitu pomocí umělého jazyka, uměl tam nějaké základní API. Řešil jsem tam provoz a zabezpečení systému a GDPR. Vlastně to zadání pro návrh bylo takové, že vlastně jsme si vydefinovali mimo jiné nějaké problémy toho aktuálního sběru. Zásadní problém byl v tom, že ta lhůta na vyplnění byla velmi krátká. Ten systém vlastně ve finále je nastavený tak, že může být otevřený pro sběr třeba půl roku, tak se uzavře, vyhodnotí se a uzavře se ten daný rok.
Jo, a takhle to vlastně potom probíhá i na další roky, takže tím, tohle jsme tím třeba jakoby vyřešili. Nechtěli jsme papírovou formu, to bylo jasně řečeno, že papírovou formu v této chvíli zahazujeme, chceme to mít elektronicky online přes nějaký systém. Vlastně v této chvíli, nebo do té doby, než vznikl ten systém, tak nebyla nějaká další práce s daty, nějaké analýzy, nějaký benchmarking, nějaké trendy, nějaké srovnávání. Pokud to někdo chtěl, musel si ta data vyptat a musel si dát do Excelu a tam s tím nějak pracovat efektivně. A chtělo to, aby to měla přístupy asociace knihoven. Tak, první věc, která tam byla navržena, byl formulář pro zadávání geodetického výťazu. Důležitá byla flexibilita. My, když jsme ten systém, nebo když jsem ten systém navrhoval, tak jsem tam zohlednil to, aby se vždycky, aby byla nějaká sada otázek a vy jste ji automaticky mohli doplnit do nového sběru. Ale ve chvíli, se ukáže, že potřebujete nějaký nový parametr, což se za to dostalo asi dvakrát, myslím, že budete tam doplnit dva nějaké údaje, to je ale ještě, ještě úplně důležité, tak vlastně vy tam můžete jednoduše přidat do toho konkrétního sběru a můžete ty údaje tam vlastně zadávat. Takže vlastně ta flexibilita toho formuláře je tady nastavená a ten formulář nějakým způsobem je otevřený, není to napevno, že tam mám nějaké údaje, ale můžu kdykoliv nějaký přidat, kdykoliv můžu nějaký ubrat, který mě nezajímá. Jo. A samozřejmě v těch starých výťazech ale zůstávají ta data sezbíjená a jdu tam vidět. Potom vlastně jsme chtěli, nebo ten požadavek byl, aby existovaly nějaké statistické výstupy nad daty, aby tam bylo možné zobrazovat nějaké základní trendy. To znamená, jestli mi výpočty rostou, klesají, nebo jestli to výpočty času mění a podobně. To zase pro všechny ty parametry, kde to dává smysl. A vlastně ve chvíli knihovna zaštítne souhlas, tak se může zařadit do benchmarkingu. To znamená, že já si můžu pak vybrat nějaké 3-4 knihovny, které mě zajímají, a udělat si s nimi nějaké srovnání, když dali souhlas taky. Pak to mělo mít nějakou administraci. Měl tam být nějaký správce systému, měli tam být i běžní uživatelé, správci jednotlivých institucí. Měla tam definována role uživatele ActiveVisual, který měl vlastně možnost přistupovat jen těm datům, ale nemohli editovat a podobně. A rozšířitelnost systému. To znamená, aby se tam dali nahrávat různé další údaje, jako třeba z toho celusu, ale zároveň, aby do toho mohli přistupovat třeba i další instituce tím, že tam jednoduše přidáte. My jsme vlastně definovali jednotlivé funkce, udělali jsme schematický návrh a vytvořili jsme vlastně pilotní verzi systému, kterou jsem neprogramoval já, ale programovali standardu již z Vysoké školy ekonomické, která byla pověřena tím, aby tu aplikaci vlastně provozovala a vyvinula. Myslím si, že to víceméně odpovídá tomu návrhu, jsou tam jako opravdu věci, které byly v tom systému naveženy. A pak se testovalo to nějakým pilotním sběrem. To znamená, zaprvé se zjišťovalo, jestli ten nápor těch knihoven při tom sběru ten systém vyží, což bylo bezproblémové. Testovalo se tam, jestli je tam správně nastavená funkcionalita toho systému a podobně. No a byly vypracovány různé testovací scénáře na to zadávání dat. Pak se udělal zase nějaký sběr a následně se to převedlo do ostrého provozu, protože se ukázalo, že to spolehlivé, že to funguje. Ale co vím, tak vlastně žádné problémy nějaké závažnější při tom pilotním provozu nebyly a ty údaje se dobře sbíraly. Prostě myslím, že tohle proběhlo skvěle. Standardní řekl panu skvělý programátor, takže to proběhlo odpovídalo nějakým normám a tomu, co jsme si do toho systému jakoby slibovali. Pak se to vlastně předalo provozovateli a proběhlo zaškolení uživatelů. Proběhlo několik seminářů pod záštitou Asociace knihoven vysokých škol, které de facto měly ty věci proškolit a ukazovali to a vlastně následně, když se do toho přidal třeba nový uživatel, tak měl projít nějakým školením, což se už myslím trošku neděje. Tak je to taková obvyklá chyba systému, že vlastně vy zaškolíte poprvé všechny a pak už vlastně nepřipomínáte, neděláte opakovací školení, věřím, že tohle asociace začne se nějakým způsobem vypáhne. On tomu trošku zabránil i COVID tím, že se lidi nemohli scházet, tak tam odpadly nějaká ta školení, ale zase něco podobného se má dělat a hlavně mají na to být navázány nějaké další aktivity, které mají těm lidem říkat, proč to vyplňovat a čemu to vlastně můžou to dál používat. Tady jsou potom ty základní role uživatelů systému. Je tam ten běžný uživatel, který má práva ke své vlastní knihovně a může je vyplňovat. Potom vlastně může ty údaje samozřejmě editovat v rámci toho aktuálního sběru. Když se ten sběr uzavře, už se nemůže do toho sběru nějak zasáhnout.
Pak je tam správce instituce, ten vlastně může spravovat všechny ty dílčí knihovny pod sebou, to je většinou člověk, který je na univerzitě, na nějakém univerzitním centru a zodpovídá za ty fakultní knihovny, takže vlastně fakultní knihovny to vyberou, on to potom sloučí, upraví to za celou univerzitu a vlastně pošle to zase dál, respektive uloží to, že už je to hotové. Pak je tam ten správce asociace knihovny vysokých škol, ten může k těm údajům přistupovat čistě a využívat je, může udělat nějaká srovnávání, nemůže zasahovat do dat. A pak je tam správce systému, který má de facto přistupovat ke všemu. Zároveň může nastavovat ten systém, může spravovat ty výkazy, připravovat jednotlivé sběry, což je mu za kříž, který ty statistiky má na starosti a programátor toho systému. Takže to jsou ty věci, které tam vlastně fungují. Tady jsou potom nedefinovány nějaké role, takže by vlastně bylo jasné, správce systému může dělat tyhle ty věci a jsou tam nějaká další propojení, takže to je třeba jeden z těch diagramů. Tady potom je, jsou mnohé jedémy schematické, to znamená, máte tam vždycky cestu tou službou nebo tou funkcí. Jo? Takže tady zadám přihlašovací údaje, přihlásím se. Je ověřený uživatel, ano, tak je to v pohodě, není. Co má dělat? Musí přidat do báze a tak dále. Nebo zapomněl heslo, nezná heslo, obnovení hesla a tak dále. Jo, je tam ta cesta tou funkcí, kdy musíte přesně jako popsat, co se stane, když. A je tam taková ta odpověď ano, ne. A cílem je dostat se tady do té kuličky. Takže vlastně samozřejmě ta schémata může být složitější, ve chvíli ty funkce už potom těch údajů tam nesou více. Takže tohle to bylo uděláno pro všechny základní funkce, co jsou tady vizitaci dostupné. No a závěr tam byl nějaký výmoklad, diagram, vlastně diagram vlastně těch tří, kde se definovaly. V podstatě tohle to už je de facto pro návrh databáze. To znamená, jaké tam budou tabulky a jaké budou mít nějaké údaje. Je tam, tady samozřejmě jsou všechny, tam nějaká rozšiřitelnost a podobně, ale je to vlastně ten návrh toho, té databáze, jak by měla vypadat, kterou potom standard vlastně použil a v tom svém systému. Jednu věc, kterou jsme tam hodně řešili, nebo kterou jsem si tam prosadil, bylo GDPR, protože přece jenom možná se může zdát, že jsou to údaje o knihovnách, ale přece jenom uchovává se tam kontaktní údaje na vlastně vedoucí těch knihoven, uchovávají se tam třeba e-maily, jejich telefony, uchovávají se tam přihlašovací údaje a podobně, takže vlastně bylo tam řešeno i GDPR a bylo tam vlastně ve chvíli, kdy se do toho systému přihlašujete, tak musíte udělat nějaký souhlas, že souhlasíte vlastně tady s pravidly GDPR. Můžete kdykoliv odvolat. Další věc, kterou jsme řešili, tak byl, kterou jsem řešil, byl etický kodex toho systému. Protože ta obava z toho zneužití dat byla docela velká a já jsem přemýšlel, jak tohleto riziko eliminovat, tak mě vlastně napadlo, že by jsme mohli připravit nějaký etický kodex. Tohleto v systémech se občas používá a de facto to definuje, jakým způsobem se dá nebo se správně má s tím systémem pracovat. Když tam máte nějaká data, co s těma můžete a nemůžete dělat, jo? Aby bylo jasné, že vlastně někdo záměrně mě nezneužije. Takže zase ve chvíli tohle tam ještě není naimplementované, ale má být zase nějaké zatežítko, kde ten uživatel souhlasí s tím etickým kodexem, se to ještě asi bude muset projít přes nějaké právníky, nebo nevím, jestli to zadehlo, v tom systému to ještě není, ale má to velkou podporu, aby to v tom systému bylo. Já jsem vlastně při té tvorbě, kde nejsem úplně právník, ale hledal jsem, co už existuje, a zjistil jsem, že vlastně úplně skoro všichni vychází tady toho z etického kodexu benchmarking generace EGM, což je vlastně takový nějaký obecný standard. A většinou všichni vezmou a upíšou ho, případně upraví nějaké body. Já jsem se pak ještě inspiroval etickým kodexu benchmarkingu v rámci sekce veřejné zprávy, což de facto vychází z toho prvního, oni tam přidají nějaké body, které mi přišly zajímavé, takže trošku větlu jsem je jako tak použil oba dva, aby to jako odpovídalo tomu systému a trošku jsem ho přizpůsobil tomu našemu systému rozvoje statistik, ale v zásadě to vychází tady z těho dvou kodexů a vychází z těch i další etické kodexy, které existují. No a v roce 2017 ten systém byl naprogramovaný, nebo respektive předtím, a v roce 2017 proběhl ten první sběr, respektive dávali se tam data za rok 2016. Vždycky, když vlastně spustíte nějaký systém, tak si musíme uvědomit, že vlastně dáváme data on rok zpět, takže když ho spustíte 17,
tak tam uzavřený v té době 2016, tak dáváte ten rok zpátky, jo, musí tam jezdit celý rok uzavřený. Existuje tam i plán, že se dohrají i starší data z toho původní data od ministerstva. Tam je trošku problém v tom, že to úplně ne vždy je kompatibilní, takže řeší se spíš, jak to tam do toho systému dohrát, asi to nějakým způsobem půjde, ale myslím, že pořád tam ta data ještě nejsou a bylo by dobré tam mít, protože mít data za období 20 let, to už by bylo docela zajímavé pro nějaké srovnání a sledování trendů. A je pravda, že ve chvíli, kdy jsme třeba teďka s Honzou Křížem dělali nějaké statistiky asociace knihu pro akvizici na Bibliotéku Akademiku, tak jsme vlastně museli ta data převádět věc celou, jsme to generovali z jednou systému do druhého, spolovali jsme věci o akvizici v účtách a pak jsme z toho dělali nějaké grafy, aby tam byly vidět nějaké trendy, zbytové to dělal Honza, už tak to jsem to si udělal, ale myslím si, že zase bylo to hodně zajímavé, bylo věc, že ta stará data můžou být něčemu dobrá, protože vidíte, že třeba počty knih, které byly v knihovně v roce 2000, zhruba odpovědí tomu, kdo je tam teď, a ten nejvyšší číslo bylo takže zhruba 2015 a v podobných letech, protože tam víme, že byly nějaké nábytkové výzvy a hodně se nakupovalo. Stejně tak vlastně návštěvnost je vidět, že v podstatě sice klesá, ale ti lidé, kteří chodí do knihovny, si půjčují stejné množství publikací. Jenom těch lidí chodí méně, tím pádem si jim půjčují. Je to logické, ale když už tam přijdu, tak si vlastně půjčují stejný počet publikací. A ani využívanost AZ není tak úplně velká, co zase zjišťujeme z toho celusu, že sice to v době covidu trošku stouplo, ale ty teda tak klesají. Tak, to je ten systém, tady jsou potom nějaké ukázky. Je tam i adresa, ale vy se do něj nedostanete, protože tam musí být přihlašovací údaje, zatím je to uzavřený systém, taková ta klasika, co je na východ strany nás zmiňované, třeba ještě zmíníme. A mám to v závěru, to je jedno z dalších téma diskuze. Tady třeba je to přihlašování, dá se tam přihlašovat buď přiděleným loginem nebo heslem, anebo přes šibole, který asi znáte, přihlašování těch informačních zdrojů, ale musí tam být tomu životovi přiděleno to právo, a že tam může jít. Takže to, že si tam zadáte účel sekundární heslo, že tam ještě nedostanete, musíte mít povolení od někoho, kdo vám to tam dá, ale pak se těmito údaji můžete hlásit. To udělení dává takový právě, který to má na starosti. Pak tam máte orientaci formulářů. Tady si třeba založíte nový formulář, nový sběr, nahráte tam všechny otázky a pak je můžete různě mazat, přidávat tam nové a podobně. No a tady už jsou potom otázky toho srovnávání, kdy tady třeba máte nějakou tabulku, kde tam je jedna početních jednotek, jo, a vy tady máte třeba srovnání za dva roky, tady jsem si tam asi naklikl, a máte tam dvě knihovny a máte tam toho nějaký jednoduchý diab. Myslím, že tam jsou nějaké trendové a podobně. Tohle to je věc, která by se ještě měla vyvíjet, ten benchmarking, tato srovnávání. Jde tam teď srovnávat víc knihoven, to ano, ale možná ty vizualizace by mohly být ještě trošku lepší, tak to je třeba další věc, která by se mohla ještě dál posouvat a zlepšovat. Tak a dostávám se k uvěření, což byl takový ten úplný závěr toho mého výzkumu, protože jsme měli formulář, my jsme fungující systém. A já jsem si říkal, že tak jako dám tomu 3 roky a vlastně to bylo zhruba, co jsem odešel do moje studentské knihovny, tak jsem si dal chvilku pauzu a říkal jsem si, že po 3 letech se podívám, jak jim to funguje. No, přišel odpověď a spousta jiných věcí, takže to bylo 5leté období. Na druhou stranu pro nás to bylo dobře, protože jsme zjistili, že ti uživatelé se to používají, mezi tím trošku ten systém poznali a vědí, jak s ním pracovat a opravdu oni mají vidět, vyplňovat údaje a prostě vidět, jak funguje. A to pro mě bylo docela důležité, protože tím cílem toho mého výzkumu bylo zjistit, jak využívá nejvyšší management veřejných vysokých škol, veřejných vysokoškolských knihoven, výstupy ze statistických výkazů. Já jsem udělal 5 rozhovorů s vlastně několika knihovníky, kteří ty statistiky vyplňují. S knihovnicemi, bylo tam jedna knihovnice, 4 knihovnice, ale bylo to anonymizované z různých důvodů. Protože přece jenom oni docela otevřeně mluvili o vedení a o tom, jak se bojí zneužití dat a tak dále a jak s nimi to jejich vedení třeba pracuje s těmi daty. Takže jako z toho důvodu to bylo anonymizované, i když věřím tomu, že většině lidí by to ustála i tak, protože ty věci ještě jisté nahlas, ale proti duše jsem to udělal tímhle způsobem. Těch rozhovorů bylo 5 ve finále, já jsem to asi ukončil u toho 5., protože ty dvě se opakovaly, nebo ty informace se opakovaly, nebylo tam pak už nic moc nového. V zásadě se tady docela schudovali na těch výstupech.
Co se týká toho výkazu, tak velmi často říkali, že ten výkaz je prostě dobrý, že oni vědí, jak mají všechno vyplňovat a že jim nedělal vůbec žádný problém. Metodika jasná, skvělá, vlastně výkaz, tam byl naprosté minimum připomínek. Myslím, že jediná věc, která tam zazněla, že by tam mohli počet studentů a akademiků, a tam se mi nic nevyrůznělo, protože jsem si myslel, že tam vyplňují a bylo to tak, tak jsem se pak doptával, ta dotyčná se to asi v té chvíli neuvědomila, že tam takový údaj je, protože počet je to důležité, ale prostě zazněl to jenom jednou, pak to spíš byly takové nějaké drobnosti, že třeba občas nějaká nejasnost v metodice, ale že většinou, když se ozvou na asociaci muzeí, tak jim to vysvětlí, jak to mají úplně, takže ten problém tam jako v zásadě v tom neviděli. Takže metodika jasná, dostatečná, vědí, co vyplňovat, těch údajů je přiměřené množství, vlastně jim tam podle nich nic nechybí. Já myslím, že jim tam by tam měly hodně chybět e-služby, to je tam podle mě nejsou, ale asi teď nechybí. Jiná věc, která kterou opravdu zmiňovali, tak byly ty autorské informační zdroje a ty tu výtahové databáze. Vlastně ta práce s výkazem a s tím systémem, další velké téma, které se v těch rozhovorech objevilo, a to mě vlastně hrozně zajímalo, jak s tím výkazem prostě pracují. Vyplní jenom data a nechají to tak, nebo si potom ta data nějak jako zkoumají, analyzují. Trošku smutné bylo, že většinou ta data vloží, protože je to povinnost, ale dál už s tím výkazem nepracují. Vlastně dá se říct, že oni jen minimálně se srovnávají s jinými. Tam jenom tam rozhovoru zaznělo, no já si většinou vezmu libereckou knihu, to je tak podobná naší a tak nějak se jako porovnáme mezi sebou, aby jsme viděli, jestli teda těch výpček mají víc míň. To je to klasické dvě první, dvě druhý, že jo, možná trošku cítíte. Ale jako vlastně tam, ale jo, trošku ten benchmark, tam asi tom bylo vidět, že jako tohle jako občas jako zkouší. Pak tam zaznívalo, sledujeme spíš sebe. Jak jsme na tom my, sledujeme ty trendy, jo, klesají nám ty výpočky, počet uživatelů nám hudbě spadl, proč, jo, a podobně. Takže tohle to bylo velké téma, myslím si, že tady by měla přijít nějaká osvěta, začít vysvětlovat, čím je to dobré, a když už ten systém je, tato tam jsou a jsou tam ty analýzy, které by se dali využívat v praxi. Myslím si, že nějaké zaškolení příkladové praxe by se tady hodily. Velmi často si ta data ale nevyužívají v tom systému, ale stahují si je do Excelu. Tam je možnost exportu do Excelu a potom si je dělají v tom Excelu ty grafy. Asi je to tím, že ten Excel prostě knihovníci milují a používají ho, nebo nevím, ten jiný důvod, ale nebo prostě s ním asi umí, je jim prostě blížší. Jak to dělají, to možná v tom Excelu toho můžu udělat více, než v tom omezeném systému, který nabídne jenom jeden graf, oni tam těch grafů si můžu udělat více, asi to bude ten důvod spíš. Jo. Ale možná tohle to zase napovídá tomu zeptat se a víc to směřovat na to, jaké typy grafů třeba v tom systému mít. Tam třeba občas zaznívalo, možná bychom místo těch sloupcových chtěli nějaké koláčové nebo nějaké lepší vizualizace a podobně, což zase naprogramovat už není tak úplně jednoduché, jasně, můžeme tam mít různé typy diafů, no. Ale tady už je potom otázka, jestli na tu vizualizaci nepoužít nějaké nástroje, třeba od Microsoftu nebo jestli nějaké už pokročilejší, kde jenom zase nahrajete data, a pak už máte různé možnosti vizualizování, což je asi lepší varianta, než něco programovat od základu. A možná by to mohlo přes nějaké API propojené, to se zase dá všechno nastavit. Potom, ono to bylo těsně po covidu, ty rozhovory, nebo vlastně ještě v rámci covidu, tak tam hodně zaznívalo, že jak ovlivnil COVID-19 fungování knihoven. Taková ta obava, že jim najednou spadly výpůjčky a že nemají tu využívanost a že by to tam někde mělo být nějaká poznámka. Mimochodem další údaj tady tam možná trošku chybí, že v této chvíli tam není možnost si zadat nějakou poznámku těm údajům, proč to tak vlastně je. My jsme to v těch všech testovacích verzích měli, že jste si tam tu poznámku mohli vložit, jak se to sbírá podobně. A teď tam vlastně není. Takže vám třeba spadly výpůjčky a vy za 10 let, až se na ty grafy budete dívat, jak se budete říct, proč to tady bylo tak málo. Ale na to by mohla být poznámka COVID. No aha, jasný. Takže možná ještě přidat poznámky k tomu sběru, že by se tam mohli vkládat. Je věc, která tam z toho trošku vyplynula. Ne, že by ji zmiňovali, ale vyplynulo to, že by tam něco takového mělo být za mě. Takže zase tuhle informaci už na Akoveše mají a věřím, že to doplní. Vlastně, co tam bylo zajímavé, tak sledování databáz. Mně se vlastně líbilo, že celou tak jako všichni kritizovali, jak je to nespolehlivé, jak de facto jim tam chybí ty údaje, že se to je jako lepší, ale že jasně, stačí napsat a mě to doplní. Pán tomu chce pořád psát a že hodně lidí si takhle stahuje data z těch databází jakoby k sobě od přímo těch producentů a dělá se do databázy v sebe. Zkrátka, čemu ta ten celus je, když to všichni dělali se sami. Ale hod, chtěl by to asi možná to celusu víc zapracovat,
co ho udělá takovej, aby byl spolehlivější a pak by možná na dělničky s ním pracovat. Jsou instituce, které třeba 15 let, a je pensní obřeba, to Pardubická knihovna, která, jsem říkal anonymizaci, ale to nevadí, ale Pardubice mají vlastně v ročním výkazu vždycky jakoby přílohu, kde mají využívanosti hlavních databází. A léta ty sledují, mají to transparentní, otevřené, vůbec jim to nevadí, že tam jsou ty propady, a naopak ukazují na tom, jak se s těmi statistikami dá vlastně, nebo jak vlastně říkám, by tam vlastně říkala, jak vlastně tam vlastně pracuje, to třeba to dává svému vedení. Za mě skvělé příklady praxe, které by se měly ukazovat i jiným a aby to dělali takhle všichni. Takže to bylo z toho výzkumu, jinak tam těch věcí asi zaznívalo víc, ale tohle to byly takové ty stěžení, které měly nějaký dopad na samotný ten systém. Ještě tam byla hodně zajímavá myšlenka a to potom vlastně i při té úvahu jsme docela ještě řešili, že ten výzkum byl zaměřený na knihovníky, ale chybí tam trošku půhled managementu. A vlastně v tom výzkumu několikrát zaznělo, když ono to naše vedení fakulty a univerzity vůbec nezajímá knihovna a nějaké statistiky. A jako to je otázka, jestli jako je nezajímají, nebo jestli se to vlastně s těma knihovnama vůbec jako baví, nebo se knihovna je vůbec jako nabízí. V tom výzkumu byla jedna instituce, která skvěle, byla ve všem skvělá, dělala skvělé vzdělávání, pak přišel nový pan děkan a v podstatě zakázali polovinu činností té dělali, vzdělávání, nevím, co všechno další. Ale oni z toho byli hrozně nešťastní, frustrovaní a samozřejmě ty statistiky potom jdou někam jinam, než by chtěli. A vlastně oni říkají, no my jsme třeba ty statistiky využívali, jsme je vzali. A šli jsme za děkanem a chtěli jsme to na těch datech ukázat, že je to špatně, aby jako změnil ten názor, ale v té chvíli to prostě nepomohlo a měl nějakou jinou vizi a má ji dodnes a vlastně čeká se jenom, až to třeba bude jiný, kdo bude tu fakultu třeba žít trošku jiným způsobem a zase se třeba vrátí k tomu původnímu směru. Tomu mě třeba fascinuje filozofická fakulta, která v podobě nového vedení, ale vlastně toho starého, v podobě ředitelky knihovny Markéty Bočkové vlastně skvěle pracuje s daty, oni to udělají analýzy, oni když zavádí novou službu, tak první věc, na kterou se ptají, jsem možná do dalšího, jestli tam je toho výzkumu, ale tak nejsem to profesionální, ale no, to je hodně zajímavé a načet se nám asi zdobit nebude. Vlastně oni, když zavádí novou službu, jak tam přímo v tom rozhovoru zaznívalo, ona říkala, my vždycky první přemýšlíme nad tím, jak tomu získáme nějaká data. Úžasný přístup. Myslím si, že takhle by měl přemýšlet každý manažer. Když cokoliv zavádím, první věc je, jak to změřím, že je to efektivní. Takže při řízení knihovny je tohle důležité. Když cokoliv chci sledovat a dělat, musím tomu nejdřív mít ty metriky, takže nejdřív se stanovit metriky a pak teprve řešit, jak ta služba bude fungovat, jo, aby byla co nejoptimálněji navržena. A tohle vždycky myslete, to je důležité. No a kam dál? Vlastně ten systém má spoustu možností, kam se vyvíjet, ale i to téma se hodně vyvíjí. Ta jedna věc už tady zazněla, sledovat autentické informační zdroje a využívanost. Autentické informační zdroje tvoří značnou část rozpočtu knihoven na univerzit. Jejich využívanost je tristní. Oproti tomu, co se do toho dá za peníze, je to vlastně opravdu jako slabá využívanost. Ono to roste, málo to roste, jako by tomu trošku pomohlo, ale už se zase trošku klesáme, už jako nedržíme ty hodnoty. Je to zase jak té databáze, záleží uživatelů, uživatele, ale ono se to strašně projevuje i na kvalitě odborných prací. Já, jako, prostě dokud nebyl tak moc rozšířený Google, tak lidi do těch databází šli, četli ty odborné zdroje, chodili do knihovny, četli knížky odborné v knihovně. Dneska tohle trošku jako mizí a velmi často vidíte diplomky, které jsou prostě postaveny na zdrojích z Google. To je hrozně špatně, na této hodě to jde vidět. To znamená, potřebujeme v knihovnách dostat uživatele zpět od toho Google, který něco najde, ale není moc kvalitního občas, jo, ale ve velké míře se míní. Potřebujeme dostat těm kvalitním odborným zdrojům, těm výzkumům a v těch databázích je toho strašně moc. My jsme teď asi HZD živou řešili nějaký výzkum informačních potřeb, tak kdybychom měli přístup do Muni Discovery, tak nevím, kdy jsme to udělali, protože tam jsme nějaké polovinu těch věcí, které jsme to, těch zdrojů, kteří řeší informační potřeby a uživatel a podobně. Ukázali jsme ty články s tom vlastně vytáhnout, když jsme dělali výzkum na Mlospodu vůbec, tak jsme hledali, jaká je role knihoven vlastně při živelných katastrofách.
A našli jsme poměrně, konkrétně u toho ráda, že jsme to vynádali, a našli jsme poměrně hodně věcí, třeba v amerických zdrojích nebo časopisech, kde se to poměrně často taky jako řeší. Bez té databázy jsme to, se tomu jiným dostali, ten Google na to nenajde. Jo, to znamená, že ve chvíli chcete kvalitu, musíte jít do knihovny, musíte využívat databáze. To se nám nedaří a je potřeba v tohle hodně zlepšit. A dáte na srdce, jestli ty zde používáte i vy a musíte se zamyslet nad tím, jestli Discovery Munice.cz není ta správnější volba než google.com. Myslím si, že je. Další věc, doplnit kvantitativní data o kvalitativní výzkumy. Jsem říkal, že Ripple používá to, že se sbírá data z knihoven, ty statistiky, ale zároveň k tomu dělá i uživatelské výzkumy. Myslím si, že to přesně potřebujeme dostat do toho systému statistik. Že v rámci těch univerzit budeme dělat i nějaké výzkumy, které budou mít nějaké jednotné zadání, jo, že odpovíte na nějaké otázky a dozvíme se těm datům ještě i nějakou tu kvalitu. Ta, vlastně ty uživatelské postřehy, které taky potřebujeme. Nejenom ta tvrdá data, která si můžeme nějak vyložit, ale zároveň tomu dostaneme i ten uživatelský pohled. Potřebujeme se zeptat managementu, jaké potřebuje statistiky od knihoven. Zároveň musíme udělat velkou osvětu u manažerů knihoven, protože zase to výzkumu zaznělo. Problém je, že někteří ředitelé neví, jak ty statistiky využívat a už vůbec se nevyužívají při řízení knihoven. Příklady dobré praxe, ukazovat tam tu Markétu Bočkovou a Pardubice, Kralovku, Masaryčku, jiné fakulty, které s těmi statistikami pracují, jak to dělají, co jim to přináší, dostat do toho varbu knihové na IBM Vortesi a další koncepty, které jsou dneska rozšířené a známé. Ty potřeby managementu vysokých škol, za mě je důležité teď udělat nějaký výzkum, uvedení univerzit a zeptat se jich, jaké jsou očekávání od knihoven. Tohle vlastně nikdy neproběhlo. Myslím, že takový výzkum snad u nás není. A asi bychom to potřebovali vědět, co vlastně vysoké školy chtějí od svých knihoven. A možná se budeme velmi divit, že vlastně nic moc, anebo naopak přijdu na to, že jim můžeme hodně nabídnout. A pak je tam za mě propojování se zahraničí. Tady jsou dvě možnosti. Kdo ten systém otevřeme jiným univerzitám, což je ta jednodušší varianta, to znamená, přizveme tam jiné knihovny. Vím, že asociace knihovny vysokých škol jednala se slovenskými knihovnami, tedy akademickými. Ale za mě by tenhle ten systém mohl velmi dobře nahradit ten původní BIRS. To znamená, že bychom mohli přizvat středoevropský prostor a srovnávat se. A možná tam časem dostat jiné knihovny. Je otázka, jestli ten systém stojí. Myslím si, že jo. Někdo by to musel financovat, zatím se to platí z nějaké rozpočtu univerzity, jak samozřejmě tam dělat a podobně. Druhá varianta je využít otevřená data. A vlastně ty údaje, které tam jsou, dát jim status otevřených a umožnit všem ostatním institucím, aby si ty data stahovali a porovnávali se mezi sebou. Tohle to přinese nějaké otevření a informovanost o tom, jak fungují naše knihovny. Ten první přístup by umožnil to, aby české knihovny se mohly porovnávat s těmi zahraničními a aby věděli, na tom jsou. Jinak tohle téma můžeme dále rozvíjet, ještě bychom tady klidně mohli dalších x hodin mluvit o tom, jestli jak třeba dělat datové analýzy a už potom řešit nějaké konkrétní věci. Statistiky, jak jsem je řešil já v téhle chvíli, jsou u tom, že máme nějaký základní statistický přehled u knihovnách, máme nějaké základní ukazatele, máme klíčové indikátory, které musíme vždycky sledovat za každých okolností a máme nějaké základní povědomí u knihovnách. To je první krok. Ten druhý krok je zjišťovat konkrétní statistiky pro nějaký konkrétní účel. Pro zlepšování služeb, pro argumentaci vůči vedení, pro třeba vysvětlování, čemu jsou knihovny na venek. To nás teď čeká a myslím si, že to bude taky hodně důležitý krok, pokud chceme, aby jsme knihovny přežili do budoucna a aby jsme do budoucna měli nějakou prestiž a respekt. Statistiky jsou jedna z věcí, která nám to může pomoci. A samozřejmě další věcí, která nám to pomůže, jsou kvalitní služby, které budeme dělat tak, aby vyvolali potřeba uživatelů. A to jsou zase výzkumy, protože se ptáme uživatelů, co vlastně knihovny potřebují. A takhle pořád dokola. Aby se vám vás moc nevyspala se statistikami. Je 17.25. Jak to zpěte, ještě dáme nějakou diskuzi. Tak. Protože zajímavý, jestli co se děje na pozadí.
něčeho, co se může zdát tak jednoduchý, jako něco v banku, co se vůbec stavu, ale jestli taky se vidět, že je takový zůstat práce. No, si mi líbí, co se ptá. Já jsem tě zda, ty jsi mluvil o tom, že když mám ty data, tak to znamená, že je tady potenciál pro benchmarking. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli už teď máme nějakou ukázku dobré praxe, že se k ní tomu nebo se sebou takhle provnali a něco z toho sešlo. Z pohledu těch akademických úplně ne. Třeba tady máme ten projekt benchmarking UN.cz, což řeší ty základní knihovny většinou, ty veřejné, jak chcete nazývat. A ty vlastně nahrávají taky vlastně data do podobného systému. Tam je nějakých 170 knihoven z Česka a Slovenska a tam už nějaké to srovnávání probíhá. Tomu jsou semináře a příklady dobré praxe, tak myslím, ten systém budou předělávat do modernější podobě 21. století, což je fajn, protože ty výstupy do Excelu, jak to tam bylo, je takové zajímavé, ale nebo se rozhodně to zmíní. Tady u těch českých knihoven nebo u těch vysokoškolských mě trošku přijde, že v tomhle ohledu si ty knihovny jako ty věci dělají tak trošku sami. Každá se jako sama srovná, ale už to moc neprezentuje na venek. Myslím si, že je to škoda. Tohle to je třeba ve stavce asociace teď jakoby změnit, protože chystá, nebo mluvili jsme o tom, že by měli nějaké semináře, kde bychom právě ukázali ty příklady, které se třeba zrovna toho benchmarkingu, nebo jak třeba na základě těch dat dělat nějaké složitější datové analýzy a ukázali, jak se s těmi věcmi jako pracovat. Takže zatím si myslím, že jako takhle jako na veřejně nějaká ukázka není. Se třeba zrovna příčem snažíme na ty biblioteky akademiky, kde se setkávají ty vysokoškolské knihovny vždycky jednou za rok, tak tam vytáhnout nějaké téma z těch statistik a ukázat jim, aby se na ta data třeba podívali. Tam za vás jako provokativní otázky, že jestli řekne, no, co si myslíte o tomhle grafu? A teď tomu dá nějaké své hodnocení a přijde mi, že to vždycky vzbudí nějakou diskuzi, protože tehdy se na tím zamysle říká, no, ale to možná může znamenat něco jiného. A to je přesně ono, bavit se nad těmi daty. Takže ukázat, že vlastně, když máte nějaký graf, takže to může něco znamenat, ale taky nemusí znamenat vůbec nic a ta diskuze je k tomu důležitá. Takže takové ty první pokusy se dějí podle mě na úrovni tady té biblioteky akademiky. Ale chtělo by to, aby opravdu tak, že se tomu věnoval systematicky a připravil nějaké webináře, kde by se vytipoval lidi, kteří to třeba trošku dělají u sebe a jakoby zkoušeli to nějak v praxi. Vím, že tyhle zkušenosti mají Pardubice, má Mendlovka, nějaké srovnávání dělá, knihovna univerzního kampusu, která je trošku hodně uzavřená, ale myslím, že tam jsou lidé, kteří by taky byli schopni ukázat nějakou svoji praxi. A myslím, že takhle bych těch knihovn našel víc, Karlovka, určitě naše Pilda. To jsou knihovny, které ty statistiky dělají. Zatím ale asi moc nemají potřebu to ukazovat, nebo respektive to nikdo nevyzval. Takže jestli tohle stačí, děkuji. Mě zaujalo, jak jsi mluvil o tom, že tím hlavně nechtějí úplně sdílet svoje data, tak bych se chtěla jenom zeptat, jestli bys trošku nepředvídělo právě to téma úplně na to, že chtějí dát, co všechno třeba knihou musí úplně zveřejňovat, co naopak nemusí a zveřejní, co to nezveřejní, jaká je situace tedy té oblasti. Co teď povracím do své obahy, protože mám se stejný dynos spadl. Ale ne, to je dobře, to je moc dobrý dotaz. Já opravdu vidím ten posun těch knihovek. Před těmi 8 lety, kdy se řeklo, ještě právě bylo to za minulého vedení asociace, a tam opravdu to bylo takové to ne, my vám data nedáme. Pro Bůh, vy je chcete dát studentům, když to někdo znamená. Opravdu tohleta, tyhle vědy tam zaznívaly. Teď Hrnka Landová a vlastně vaše Šubrta, který teď aktuálně vede asociaci, říká, pojďme se bavit o tom, že bychom ta data otevřeli, co nám to vlastně jako, co se stane, když je otevřeme, jako bude to velmi hrozné. A teď mi to do toho musí dospět. Já myslím, že oni to postupně jako mění, že jsme řekli, že ty výpůjčky vlastně nejsou tak problém, ti uživatelé, ještě ty finanční ukazatelé, tam teda jako jo, s tím problém máme. Tam si myslím, že to bude ještě nějakou chvíli trvat, protože přece jenom ono je to lehce zneužitelné, ono je to i v zahraniční literatuře vidět,
že to není jenom problém u nás, ale i zahraniční firmy se velmi obávají toho zneužití. Tam velmi často zaznívá takové to, no jo, on nějaká instituce to vezme, ty údaje o třeba rozpočtu a počtu lidí a dezinterpret, třeba opravdu jenom data čísla bez nějakého komentáře svému vedení. A to řekne, aha, u nich tam mají tolik, no ale my vám nepřidáme, protože jako nemáme finance, my to přeci dáme efektivněji. A pak se ta informace dostane na tu druhou školu, kde může dojít k tomu, že v podstatě, aha, my platíme tak moc, máme to lidi, tak je propustíme a snížíme rozpočty. To je ta obava, kterou ty knihody mají. A ona může být docela jako reálná. To se jako opravdu ve světě stalo a může se to jako dít. Jo. I u nás prostě ty rozpočty za vážné z doby krize nejsou nakupovací, vždycky se řeší, kde ušetřit, takže ve chvíli, kdy se řekne, hele, my tam mají na to opět lidí míň, tak správný manažer řekne, aha, proč my nemáme opět míň? Jo, a takhle, to je to zneužití, to je to, jako může být, takže jako to je možná ta věc, která trošku brání tomu otevírání dát, ale jako opravdu ten posun je tam značný. Za těch 8 let si myslím, že jsme udělali velký krok, myslím, že i ty finanční ukazy to jednou ukážeme a jednou to bude vypadat tak. A já jsem přesvědčený o tom, že ve chvíli, kdy jsou to data, kdy jsou to věc finance ze státního rozpočtu a ty instituce jsou financovány jako státní, tak mají být transparentní a tyhle údaje mají být dány na venek. A samozřejmě musí tam být potom dodržována ta etika, musí se jasně říkat, jak ty údaje vlastně vznikly, jak byly se sbírány, proč tam mají těch lidí tolik. Já si třeba pamatuju případ dvou univerzit, kdy jedna měla na akvizici a katalizaci 20 lidí, a druhá zvládala ve 3 lidech. Řekli byste si, proč jich tam ta druhá instituce má takové množství? Není kde propustit, než jsou tak neefektivní. Nevím, že potom zjistíte, že ta jedna instituce ty záznamy stahuje z nějaké, vlastně většinou záznamů, protože většinou kupují ty nové věci, ale jsou už někde jinde, kde stahují z těch, dělají z nimi katalizace a stáhnou je. Když to ta druhá instituce nakupuje takové ty specialitky, jako knížky v čínštině, vietnamštině a podobných jiných jazycích, to je jen tak jako nestáhnou ve smyslu světa, protože tam prostě zatím nejsou. A musí je zpracovat. Často je to v jiném jazyce, tak si to musí přizvat odborníka. Dělá to vizí, každý se orientuje na nějaký jiný jazyk. No. A už tohle může být potom problematické vysvětlovat tomu děkanovi. Ano, my tam mají 3 a vy tady máte 20. Proč jich tady máme tolik, takže propustte mi, taky chceme jen ty 3. A pak tam musí být ten kontext, ten je důležitý. A ve chvíli, kdy otevřete data, tak velmi často tam ten kontext může chybět. Takže jako je to do nějaké míry nebezpečné, na druhou stranu si myslím, že ten kontext potom mají dávat ti lidé, kteří ty data interpretují. Ve chvíli, kdy si to stáhne nějaká instituce a začne to používat, tak byla k tomu měla říct nejenom to A, ale i to B. No, ten děkan by se měl zajímat, proč to tak mají a měl by se to nechat vysvětlit. A nejenom to jsou ta data podle toho, jak oni vidí, ale měl by tam být interpretaci toho odborníka. Stejně jako je to u datových analýz, tak si myslím, že budou tam bavili, nebo jakoby u jiných druhů výzkumů vždycky potřebujete někoho, kdo těch dat vidí a dokáže vysvětlit. Takže za mě otevřená data jsou skvělá věc. Ve státní správě by měly být na všech úrovních a jsem rád, že nejenom v knihovnách, ale i v různých institucích se otevírají a teda si můžete stáhnout a stáhnout si údaje o dopravě a můžete s nimi pracovat a podobně. Můžou nad tím vznikat hodně zajímavé aplikace třetích stran, což je taky fajn, ale pozor, to zneužití tam může hrát nějakou roli a vždycky je tomu potřeba těm datům mít nějaký kontext. Kdyby se našel někdo, kdo by se řekl, jo, to je super téma, prostě je taková emocní knihovna, a chtěl by na to navázat třeba bakalářskou diplomovou, tak jako, kdy ty osobně třeba vidíš potenciál, který se v tomhle ještě dal zbět. Tak ano, to vím, že tam bylo, ale... Ne, já si to připomínám, co konkrétně by, co bys věděl třeba téma právě za nějakou tu kvalifikační práci? Myslím si, že třeba vzít si data z Celusu a dívat se na to, jakým způsobem se využívají databáze. Jedna věc. Určitě si myslím, že to, co děláme s Honzou, že si vezmeme nějaké téma, vezmeme si statistiky z ročního výťazu knihoven a pak s nich děláme nějaké grafické interpretace, mi přijde další zajímavá věc. Určitě si myslím, že udělat výzkum mezi managementem, ale to se trochu bojím, že na bakalářku diplomku je velké téma, protože dostat se managementu univerzity je těžké, tam je to spíš možná na nějakou další disertaci. Osobně si myslím, že třeba, protože děláme hodně technologie ve vzdělávání, bavit se třeba o tom, jak
ty věci, na třeba udělat nějaký e-kurs nebo něco, co můžeme jako dostat mezi lidi, takže třeba vypomka na to, jakým způsobem bychom mohli připravit nějaké výukové materiály, které by se potom na ty statistiky a na měření kontinu dali použít. Za mě úplně skvělé téma, potom by asociace určitě sáhla a využila by je. Určitě si myslím, otevřená data, jasně, ty můžeme řešit na jakékoliv úrovni. Můžeme se třeba udělat nějaké srovnání se zahraničím, kdy se třeba stane ta data z těch severských knihoven a poznáme s našima, protože tam tak jako ty údaje víceméně odpovídají, takové ty hlavní se dají srovnávat. Takže jsou jako asi datové analýzy, datová analytika v institucích, vzít si příklad Fildy nebo jiných a podívat se, jak to dělají. Zase možná to může být inspirace osvěta pro jiné. Určitě vidím cestu i v různých typech výzkumů, výzkumů informačních potřeb uživatelů. To vlastně de facto jsou, to je ta kvalita těm datům, to taky potřebujeme znát ten kontext, proč se to děje. Takže třeba my teď si uzadili, že uděláme výzkum v moje slezenské knihovně informačních potřeb uživatelů, protože potřebujeme ta data, která máme o využívání systému, jakoby na knihovny, nějakým způsobem porovnat ještě s něčím, co může, já vlastně to vysvětlím, proč se jak můžeme používat s nějakým způsobem, a co uživatelé potřebují, a chceme to rozšířit do všech krajských knihoven, aby jsme měli nějaké povědomí a padí postupně i na ty menší knihovny, protože tam jsou zase trošku jiné potřeby. Takže i tohle je podle mě velké téma, my třeba si myslím, že i z Česku bychom mohli využít třeba na terénní projekt a potom z toho udělat diplomku. Podle mě je docela dobrá cesta. Mimochodem terénní projekt, pokud byste toho chtěli řešit, my se statistika má tak jako takový dobrý odrazový můst, že si to otestujete na jednom předmětu a když vás to bude bavit, tak z toho můžete udělat diplomku. Je to dobrá cesta za mě. Ne, tak to asi můžeme ukončit, takže bych ještě jenom chtěla poděkovat panu Viktoru Kučávovi za to, že tady se nám připojil a děkuji za dorazení. A to dneska vidíme na zásady, takže děkuji za to, že jste tady s námi přišli celým předmětem a děkuji za krásný. Já vám taky přeju hezké svátky a věřím, že téma statistik vás úplně neustalo, což vidím, že jako podivu ne, co to občas děje, když mám statistiky. Jo, něčím dál tím taky je, jak jsem mě nedívně miloval, pak nenáviděl, a to mě zase miluji, takže zvláštní, ale no, takové občas vlny ze statistikami. A říkám si občas, když by to chtěl něco jiného, než jen statistiky, nějaké jiné systémy. Jo, to by bylo fajn, to by bylo moc já. Tak jo, děkuji všem, pěkný den.